Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět primátor města Kladna a kandidát na senátora, pan Milan Wolf. Pane Wolfe, vítejte po čase u nás a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer. My jsme tady prožívali před dvěma lety v podstatě trauma, protože jsme viděli, že jste vyhrál ohromným náskokem, vaše volba pro Kladno, ohromným náskokem volby, a byli jsme totálně překvapení, co se dá udělat, že se vítěz voleb vyšachuje v podstatě a dá se na druhou kolej. Já jsem tehdy prohlásil, jestli se pamatujete, tady jste seděl, že, když jsme se o tom bavili, že nevydrží tato kolajce, tento slepenec celé volební období a že tomu dávám rok, maximálně dva. Byl jsem špatným prorokem, ale dva roky to bylo a je to úplně jinak. Takže jakým způsobem se vám podařilo získat ony dva hlasy, které v podstatě vám chyběly před těmi dvěma lety? Tak ještě jednou dobrý večer. Děkuji za pozvání. A my jsme ty hlasy, když jste také konkrétně ptáte, se začal krásným sloganem z těch pelíšků. Dávám rok nebo dva. Ano. Tak my už jsme to ani neřešili. My jsme prostě viděli, že to město je naprosto bez jakéhokoliv vedení. Někteří jedinci, co tam kandidovali, tak ty vůbec ani nepochopili v podstatě nějakou legislativu úkoly města nebo smysl, proč vůbec, jako, nebo jak město má mít funkci vůči občanům podobně. No ale vzhledem k tomu, co jste před chvíli řekl, že ten slepenec nefungoval, každý si hrál na svém písečku, rady údajně trvaly od rána až do večera, kdy se hádali, protože oni ty materiály, každý předkládal materiály, ostatní to četli a nerozuměli tomu. Nám překvapovali někteří jedinci, kteří měli vysokoškolské vzdělání a když dostali jakoukoliv otázku na zastupitelstvu, tak na ní neuměli odpovědět. Nebo jenom, no jo, jo, třeba jako inženýr Schubert, ano, tak to je pro mě, to bylo totální rozčarování, totální rozčarování. Ale teď to nevíme to do té osobní roviny. Vemme to tak, že za námi v podstatě začali z těch z té koalice, která byla složená, tak za námi chodili někteří a z těch říká, hele, to se nedá, jako mě tedy začínají občani, se na mě zlobí, já jsem byl v restauraci, oni říkali, kdybyste šli s tím Milanem a tak se začal opakovat. No, vznikla nějaká komunikace, nějaké jednání, já jsem to už na to moc jít nechtěl, protože jsem věděl, že tady ten stav, který je, tak nám tak trochu vyhovoval. Vyhovoval by proto, protože bychom pravděpodobně asi za dva roky nemuseli dělat žádnou volební kampaň. Oni by udělali úplně za nás. Přesně, no, no jo, ale nicméně se nemůžete dívat na to, co v podstatě oni dokázali ničit a ničili a tě se divadlo. Takže jsme začali komunikovat a z té komunikace vyšlo, že to myslí úplně vážně. Tak jsme si dali vždycky nějakou přestávku. No a nakonec jsme řekli, dobře, tak teda to uděláme v září. No a tři měsíce jsme se dohadovali nějaký kompetence a podobně. A já jsem potom zjistil, že se s každým bavíte a on chce jít do politiky. A přijde, tak říká, že prostě bude hrozně otevřený, transparentní, lidé budou rozhodovat, bude komunikovat a bude to úplně, ale úplně jiný. Pak tam přijde, vůbec nic neví, protože jste svázaný nějakou legislativu. No a tady ty lidé pochopili, že tudy cesta pro ně nevede a ještě budou mít po čtyřech letech ostudu. Takže jsme s nima hovořili, no a když jsem viděl, že oni úplně nechtějí nějaké posty, oni si oba dva vzali náměstky, ale ty kompetence, v podstatě, které chtěli, tak jako jsou naprosto normální, není tam jako nic nestandardního. A naopak říkali, prosím tě, udělej s tím městem něco. A my se tak trochu jakoby svezeme, my chceme udělat něco pořádného a tady, ať říkáme, co říkáme, ať přijdeme, s čím přijdeme, tak to nedopadne, nikam nedopadne to na úrodnou půdu, nikdo ani neví, o čem mluvíme. No tak slovo dalo slovo, tak je nás sice jenom 17. Na druhou stranu pro mě bylo hrozný překvapení, že to vůbec nikdo neprovařil. Nikdo neřekl. Jsem čekal, že bude nějaký odpor a že budeme čelit v podstatě, nebo že někdo bude mít baterku před očima, tak jak budeš hlasovat na tom zastupitelstvu a podobně. Jinak, pane primátore, v Česku se vykecá všechno, jak je všeobecně známé. Tady to vydrželo taky pro mě. A my máme hodně informátorů, známe jich posluchačů našich, i tady nakladně zastavují nás, když nás znají, že jo. A ani ti netušili, že se tady to něco chystá. A proto, když mi volali naši posluchači, kteří byli přímo na tom zasedání, nějaká paní konkrétně, a volala, já znám jméno, nebudu jí jmenovat, tak ona volala a říkala, pane Kapal, mám pro vás úžasnou novinu. Padla naše kladenská vláda.
za 40 minut jsem měl vysílání v rádiu, tak jsem to hned ohlásil, protože to byla dobrá zpráva. V dnešní době, kdy jsou ty zprávy většinou špatný. No, to jsem moc rád, že to je pro vás dobrá zpráva. Já teda musím říct, pro mě je to strašně těžký. Já jsem to ještě neuchopil. My jsme dělali nějaký pohovory se zaměstnancema, kteří jsou na magistrátě. Dívali jsme se, jak jsou podepisované smlouvy. Koukli jsme pod pokličku některých trochu investic, trochu kultury, což jsem si myslel, protože budou se vánoční trhy, kluziště a podobně, tak tam je taky velký rozčarování. Nic. No nic, spíš řekněme obrovský nepořádek, nepřehled, například když dáváte sbírku dělat, tak ji musíte mít povolenou. Ano. No, tak oni tam vybírali do skleniček a dávali to těm umělcům a podobně, nebo něco podobného. Takže to je ve velkém nepořádku. No a my se musíme chviličku vyrovnat v takový ten přechod, než to v podstatě dostanete jakoby do té ruky, když to tak řeknu, a srovnáte si, jak to běželo podle vás. Tak to se teď marně snažím už druhý týden, trvá mi to díl, než jsem si představoval. Nicméně byla dvakrát zasedla městská rada a tenkrát, když jsme tady spolu seděli s Honzou Kravkou, s odvolaným jednatelem divadla, tenkrát přišla paní Žantovská, divadlo zrušili víceméně, protože skvěle fungovalo, já jsem tam chodil, oni asi nechtěli, abych měl nějaké politické body, a když jsem se dozvěděl, že to je v podstatě tak trochu kvůli mě, nebo tak trochu hodně kvůli mě. Jenom kvůli. No, on to tady řekl, Honza Kravka, úplně chodila husí kůže po zádech. A tak na zastupitelstvu, když jsem krát jmenovala paní Žantovská jednatelkou, a Honza Kravka byl odvolán, a to bylo zastupitelstvo, který trvalo snad 3 hodiny a bylo tam obrovské množství veřejnosti, byli tam herci z celé republiky. Viděl jsem na videu. No, to bylo veliký, tak oni nebyli schopni ani zvednout ruce hlasovat, nevěděli vůbec, co mají dělat. Tak se nám přes mikrofony slíbil paní Žantovský, že když se vrátíme, protože jsme vyhráli volby. Takže první usnesení bude ona odvolaná, Honza Kravka zpátky jmenován jednatelem. Tak to jsme v pondělí došlo v podstatě k té změně, tak ve čtvrtek jsme to udělali. A vy jste se mi tady minule ptal na pana Žantovského. A představte si, že pan Žantovský volal mému kolegovi inženýru Mužíkovi, což je můj náměstek a soukutník a bezvadný chlap. Tak mu volal, aby jsme to udělali nějak potichu, aby nebyla ostuda, aby jsme si to neužívali a podobně. Takže to, že zničím celý divadlo, tak v podstatě a jdu někam, kam ani nechodím do práce, to divadlo se skoro zastavilo chod, tam bylo potaženo černým suknem, tak nakonec se stejně jedná o tu osobu, aby nebyla velká nějaká ostuda. Tak já žádnou velkou ostudu jsme nedělali, my jsme odvolali, jmenovali a já to teď tady z chutí řeknu, protože v podstatě já jsem se dostával, ne pod tlak, ale zleva zprava na mě chodili v podstatě nějaké dotazy od pana Žantovského a podobně. No tak to je jenom tak trochu pro pobavení. Takhle já mám do toho teďka... No to kdykoliv, skočím. Jak já jsem tady na návštěvě vyskákal, můžete, já jsem tady otávý odpovídám. Já nerad skáču do řeči, ale vy jste to zmínil... Pane, to já zase jako docela jako můžu teda. Tak pan Žantovský je ve stejné roli jako teďka vy, protože k tomu se dostaneme později, vy k té anabázi, jak jste se dostal do kandidaturu senátora, protože je taky velice zajímavý, k tomu se dostanu později. Ale on kandiduje na Kolínsku na senátora za SPD a samozřejmě každý negativní je, teď řekl bych, jsem poškodil ohlas, teda SPD, jsem poškodil tady. No, nepoškodil jste ho. Ono se poškodilo samo tady. Ono se poškodilo samo, ale to už jsme jako řešili i s tom Jomo Kamurou. Zkrátka, bylo, je to tak, jak to bylo, nedá se nic dělat. Ale že chápu pana Žantovského proto, že on kandiduje do Senátu na Kolínsku, takže nechtěl mít žádný, řekl bych, mediální smršti. A taky se to nikdy neuvěbilo. My jsme korektně, my jsme odvolali, jmenovali. Víte, když my jsme krát vyhráli volby 35%, na zámi ORS 20%, postavili všechno proti nám, tak po zastupitelstvu běželi nebo ujížděli na radnici, přes noc zasedali a vyměnili úplně všechny posty ředitelů, firem za policejní asistence. V podstatě něco dehonestujícího pro ty kluky, pro ty osoby, co dělali ty posty. No tak to my jsme samozřejmě neudělali. Neuděláme, nikdy se k tomu nepropučil, nepropučím. Takže paní Žantovská teda vydržela 2 dny, bylo to opravdu první usnesení, ale já teď nemluvím o paní Žantovský, to není vůbec důležitý. Důležitý, co je? Je, že Honza Kravka je zpátky jednatelem divadla. Uměleckým šéfem je zpátky Jaroslav Slanský. Ano. A zatím nikdo nebyl tak úspěšný jako oni dva. Mají strašně moc práce.
A pro mě je to jedna jediná jistota. Já dnes vím, že do roka a do dne budeme mít jedno z nejlepších a nejúspěšnějších divadel na území České republiky. Neříkám, že úplně nejlepší, ale divadlo, kterého rád budete, rád se podíváte, rád se budete vracet. Pane primátore. A ještě vám ale řeknu jednu hezkou věc. Já když jsem tam přišel s Honzou, protože on byl na radě, kde jsme ho jmenovali, my si tykáme, já to nebudu zastírat, žádný výběrový řízení, já jsme ho jmenovali, protože jsme si tím jistí. A jim to říkal, tak oni měli všichni slzy ve očích a skoro plakali. To bylo až úplně dojemné. Já jsem odsaď odcházel, říkal jsem, no to se není možný. A oni nemohli mluvit, protože oni jim se vracelo to štěstí, jim přicházelo zpátky do té divadelní budovy. A když vejdete do divadelní budovy, tak na vás něco musí dýchnout. A když jsem tam přicházel, tak tam bylo opravdu takový temno, smutno. A dneska jsem tam byl v kavárně, protože tu kavárnu potřebujeme trochu udělat tak, aby víc komunikovala s budovou divadla. Když jsem tam přicházel, tak už na mě dýchlo něco takového hrozně hezkého, takového toho, co tam začíná, tak to má tu přidanou hodnotu. Takže já se strašně moc těším, až se to divadlo rozjede, až tady nebude covid, musím představit, jak sedíte s rouškou v hledišti, no to je šílený. Ještě v obědnu sedačku a tak to nebudem tady spolu vlastně nějak rozebírat. Takže na to se strašně moc těším, tak s toho obrovskou radost, jinak zatím je to těžký, je to těžký. Dělat primátora takhle v půlce v období, když vyhrajete volby, to je těžší, než se z začátku, teda tomu řeknu. No, protože tam ta kontinuita je přerušená. Ale já se to není o kontinuitu, to je proti proudu, tam řeky tekly na druhou stranu, vodopády ze země nahoru a tak. Jako já to vím, co a velký všechno, kusy, velký kusy. Co se tady o tom bavili, když jste byl v opozici. Ale já jsem chtěl říct jenom jednu věc. Od té doby, co byl odvolaný Honza Kravka, který tady seděl taky, a doufám, že tady zase bude sedět. No to on určitě rád přijde. On dneska ví, že jsem tady říkal, že bude poslouchat. Takže, já jsem se tady takže, se mnou přítomně řekl, že není zván, takže nepřijde. Ale... Já jsem to netušil, kdyby ale, to tušil. No, on by určitě na chvíli přišel. Ale každopádně, přišel. Každopádně ho pozvu, i vás pozvu po senátních volbách. To chci zhodnotit a budu rád, když tady pan Kravka bude. Jestli mě poslouchá, takže toto je pozvání. Já na něj nemám na něj spojení, ale za doby panování na magistrátu pana Jiránka my jsme odmítali navštívit Kladenské divadlo a předtím jsme tam chodili. Teď se situace změnila, takže opět se budeme, podíváme se, co budou dávat a budeme se podívat do Kladenského divadla. Protože tam je, jak říkáte, úplně jiná atmosféra, naprosto jiný génius locí. A já si hlavně myslím, že pokud se bude hrát jak zemřít na rock and roll, což je něco úžasného, to je o životě Mickeyho Volka, víc neprozradím, ale jenom hrál se dvakrát o divadelní představení. Honza Kravka teda hraje Mickeyho Volka, nádherně zpívá. A 20 minut potom lidé stáli, tleskali. Já viděl obě dvě představení, to něco úžasného. Málem to přišlo do Prahy, jenže my máme Mickeyho Volka jednatelem. Tak teď kluci pracují na tom, aby se Mickey hrál, Volek hrál u nás a to je ta představení, na které se opravdu vyplatí, je snad z posledního kouta České republiky. Tak a já o vás přesto prozradím trošičku víc věcí. A mám se bát nebo v pohodě? No musíte, to já, jsou já to nějak, když už jsem tady, to už to vydržím, fakta. Tak pojďte. No fakta jsou většinou to nejhorší, co se člověk dozví. Vy jste byl vystudovaný učitel. Vrcholový hokejista, hrál se za Kladno, ano. Extraligu. Učitel a trenér, já jsem udělal dvě ty vysoké školy, jsem dělal. A trenér, ano, vidíte, to tady ani nemám. Dělal jste potom starostu, potom jste byl primátorem a teď v současné době kandidujete na senátora. A to by mě zajímalo. Já jsem s vámi posledně tady hovořil a ptal jsem se vás, na mikrofon, zdali hodláte nebo nehodláte kandidovat do Senátu a vy jste mi odpověděl, že do Senátu v žádném případě kandidovat nehodláte. Jo, to je pravda, přiznávám. Pak jsem se dozvěděl, že přece jenom kandidujete na senátora. Já jste mi ještě jednou volal a říkal jste mi, vy kandidujete, pojďte do rádia. A říkám, paní Kapale, kde jste takovýhle nesmysl ano, slyšel? Já jsem vás zval do rádia. No jasně, jasně, tak jsem vám řekl, že ne. No. To je pravda, to je pravda. A pak jsem se dozvěděl od vašeho náměstka a pana Přemysla Mužíka. No, velkého přítel inženýra Mužíka, který za to může, za všechno. A on se mi přiznal, u nás sobotu tady v neděli byl, k tomu se taky ještě dostanu. A on opravdu řekl, to, co jste mi potvrdil potom do telefonu, půl hodiny poslední den před ukončením toho času, kdy se mohli přidávat přihlášky, tak vás tam pan Mužík přihlásil ano.
A vy jste tady ani nebyl v Kladně, vy jste byl někde na dovolení, někde úplně někde jinde, někde v jižních Čechách. Jo, jsem asi chytal ryby v jižních Čechách, když se tohle stalo, ano. Tak, takže v podstatě na poslední chvíli vás tam dal, ale hlavně, co chci říct, potěšil jste spoustu kladeňáků, pane primátore. Protože vy máte krásný heslo, snad nejkrásnější slogan, který jsem viděl za celou tu dobu, co se zajímám o politiku, a to už je 50 let. Konečně do Senátu se hlásí normální chlap, bez keců a zbytečných řečí. Hesel. Pane Kapale, rychle toho stoupím. Konečně správný chlap jsem nevymyslel já, ten zbytek, to bez keců a zbytečných hesel, to věc ze mě opravdu vypadlo, řekl jsem, že tam bude jakýkoliv heslo, takže mi nikdo na tom billboardu neuvidí. A kluci tam dodali tu druhou větu, nebo tu první část té věty. No, ono to bylo tak, že když se na vás obrací lidi, jsme se nadbali z český pravice, pan Cimkanič, Vlasta Tlustý, kterou si velice vážím, pan Payne, v podstatě lidé, kteří se rozhodovali o tom, kdo bude dělat prezidenta a pomáhali Václavu Klausovi se stát prezidentem, tenkrát podobně s tou Českou republikou umí hýbat, jsou velice inteligentní. Až vás osloví a vyberou si prostě nějakého lídra z volby pro Kladno, který se teda jako někde pohyboval a s tou skupinou lidí, která byla kolem mě, no tak jednak vás to potěší a potom se hrozně špatně říká ne. Já jsem úplně post senátora jakoby nestál, stal post primátora. Na druhou stranu jsme si řekli, dobře, ale když jsme jako vyzývaní, aby jsme šli, tak jsme řekli, jestli půjdeme nebo nepůjdeme. A víte, co byl největší argument? Největší argument bylo, podívejte se, ale kdo tam kandiduje. Ano. A když se tam dostane, a teď nám tady byl dávaný příklad, například třeba pan Dinsbír, který tady je v podstatě dvě volební období. Strašně. A když tam budete, jak se to nestane? Já nevím, jestli stane nebo nestane. No, tak jsme jako zvažovali. A teď jsme to s Přemo Mužikem rozebírali po telefonu s kolegama z VPKčka, s Davidem Homerem. Teď jsme se o tom bavili s Jirkou Klesněm. No a najednou v podstatě jsme říkali, hele, já říkal Přemo, já nevím, já jsem tak jako vedví, no tak já to absolvuju, tu kampaň, jo, ale teď tady máme ještě připravenou revoluci, jako tu už se z toho zblázníme. A on říkal, hele, víš co, tak si na starosti primátora, já mu ten zbytek a udělám, co budu chtít. A říkal, tak udělej, co budeš chtít. Mužik. No a šel jsem Mužik, no a šel jsem podjezd na ryby, na candáty, no a než jsem se vrátil, jsem se, on mi přihlásil, že... Takhle se to stalo, jsme tomu přistoupili velice vážně. Já jsem se věnoval opravdu v tom, aby prošlo na zastupitelstvo, aby jsme měli zpátky město podle toho, jak rozhodli voliči. A ne, já jsem teď chtěl říct půjč, to není žádný půjč, měli převrat ani půjč. My jsme všechno uvedli na pravou míru. Konečně se tady objevila vůle voličů před dvěma lety v roce 2018 v komunálních volbách. Ale když jsem chodil po městě, tak mi lidé říkali, ale my už nepůjdeme k volbám, on se tam podvádí, my dáváme hlasy, ono vlastně tak nefunguje. Já jsem říkal, ne, to musíte, už se to nikdy neopakoval. No a teď se to teda povedlo, že v podstatě tam radnice jako funguje tak, jak lidé rozhodli a my jsme šli vlastně do té samé koalice, jako jsme byli předtím. Ano. Takže my to jsme nabízeli, tak se vlastně stalo o roky později. No a teď já ještě teda kandiduji do Senátu a vzhledem k tomu, že tam, víte, kdyby nebylo asi pana Kubery, který skloubil tady ty dvě věci, a kdyby nebylo takových věcí, jako je třeba opatření obecné povahy o bezdoplatkových zónách, kdy města vůbec nemohou rozhodovat a rozhoduje za ně parlament, anebo jak je ombudsman, anebo v podstatě nějaká paní ministrině, tak to jsou témata, které si myslím, že umím uchopit a z té municipality je přenést o to patrovejš a z toho patrovejš je přenést do té municipality. Tak jsem si říkal, že to je teda věc, kterou by jsem jako mohl přinést, jinak já si úplně hrozím otázky od novinářů, jste mi naštěstí nepoložil a to je. Pane kandidáte na senátora, s čím pak tam přicházíte? Co ale pak nového přijdete? Mám připraveno. Pane Kapale, to ale bude ode mě velmi rychlá odpověď. To je věc, to v podstatě, to je jako když si dáváte ty hloupý hesla, teď jsem viděl někdo tam má z kandidátů, že tady obnoví projekt rychlodráhy, to je to prostě jasně to daný. Kraviny. No dobrý, ale když si dáte tuhle kravinu, jdete do Senátu, tak se mi prosím pěkně nechtějte. Na to, s čím já tam přicházím, já nevím, s čím tam přicházím. Přicházím tam proto, aby tam bylo víc pravicových lidí, přicházím tam proto, aby česká pravice možná měla klub, kdyby se jí to povedlo. A zatím nikde nejsem, nevím vůbec, jestli postoupím do druhého kola. Já jsem přesvědčen, že ano. No vy ano, já ne.
A je to ale o tom, že když tam budu, tak asi se nějakým způsobem zorientuju, ale nemám žádné nosné téma, nejdu tam s ničím, nejdu tam prorazit a přinést něco, co ještě nikdo neviděl. To tak jako není. Když jste viděl ty kandidáty na prezidenty, který byli v podstatě, jak jsou v tom senátu a tam to zapadne nic, nula. Já bych to shrnul trošičku do jedné věty. Tím, že kandidujete do senátu a já chci věřit, že se tam dostanete, tak tam bude vedle senátora Jaroslava Doubravy další slušný člověk. A o to tady jde. To je tam asi nejsou víc, tam. Myslím. Počkejte, nejsou tam. Kolik je senátorů? 81. Pane primátore, tak když si teda říkáte, že v senátu z 81 je jeden a já když se tam dostanu, že bude druhý, tak teď jsem se orosil a vypadá to, že si asi s mužikem ještě hodně promluvíme. Ne, já jsem přesvědčen, že se tam dostane víc těch slušných lidí. Ale proč to říkám? Když byla v senátu hlasováno o té nesmyslně cestě toho předsedy senátu, který má mandát 8144 lidí, druhá nejvyšší ústavní funkce, nad Chajwan, tak senátoři jako ovce zvedali ruku proto, aby tam jel a byl tam jeden jediný slušný člověk, který hlasoval proti. Jaroslav Doubrava. Proto říkám, že tam je jeden jediný slušný člověk a doufám, že tam budete minimálně dva. Pane Kapalase, já k tomu nemám co dodat. Takže já to vynechám, nebudu odpovídat a nebudu reagovat. Ale co mě potěšilo, já jsem se dozvěděl a ptám se, jestli je to pane senátore nebo pane primátore zatím, jestli je to pravda. Vy jste prý nemuseli platit za umístění billboardů, protože vám je poskytovali kladenské firmy jako sponzorský dar na tu kampaň zcela zdarma a navíc dokonce se pán prý ozývali firmy a lidi, aby jste jim ty billboardy a plakáty dali, že si je dají na své firmy a ploty. To je pravda. Vy jste nikoho nemuseli přemlouvat, oni se ozývali sami. Ano, ano. Když se ho dozvěděli, tak taková reakce opravdu byla, to je pravda, to je pravda. Hmm. O tom to svědčí o vaší oblibě. Další věc. Kdo, prosím vás, vymyslel parostroj? Já teda vysvětlím, co to je. Parostroj je pojízdný billboard s ozvučením, který teď denně najezdí přes 200 kilometrů. Řídí ho pan Přemysl Mužík. Přivez mi ho a nám ze Svobodného rádia v neděli ukázat. Je to úžasné. A je tam právě ten váš slogan. Kdo ten parostroj, on to nazval parostroj, kdo to vymyslel? Je to šikovný nápad. No? Já mám kolem sebe bezvadný tým lidí, kteří jsou schopní, jdeme spolu už dlouho, rozumíme si. A já jsem řekl, já udělám to, abychom měli město, abych se dostal do role primátora, a vyzaříte ten zbytek. A tohle v tom, řekl bych, že největší motoinženýr Mužík, je tam zatím Jirka Stupka, je tam plno lidí. Celý volební tým, ale tyhle ty jedinci jsou schopni být nevídaně kreativní. A oni ty holky, který v podstatě se nezdají a který mi tady pomáhají s kulturou a jsou vedle mě, tak ono, když si s nima chvíli sednete a budete se s nima bavit, třeba jako Katka Přibylová, tak v podstatě z ní vypadnou takový nápady, na který by vás nenapadly a zjistíte, že jsou úplně skvělí. Takže my máme takový společný chat, takže mě stále pípá telefon. Máme na signálu, takže já si to tam čtu. A tak vidím tu jejich kreativitu, tak i nakonec se u toho i trochu pobavím a prostě už jsme dlouho, my jsme spolu dlouho, je tam bezvadný, že my nejsme jakoby placení, jako že jsme v nějakým VPKčku, něco podobného, my každý máme jaký svý zaměstnání, teď ta drtivá většina skončí na magistrále, Na magistrátu, já vám děkuji, já jsem se tady zamotal. A ať už je to v roli tiskové mluvčí a v podstatě na tiskovém oddělení, na kultuře a podobně, tak si myslím, že ten tým, když dokáže tady ty věci, o kterém vy hovoříte, tak samozřejmě potom se to musí odrazit i do města, ať už je to na kultuře, ať je to od nějaké té odezvy směrem z toho magistrátu, směrem a podobně. Takže za to může celý tým. Takže ale ten parostor, já jsem ho viděl, mi se úplně líbilo vedle něj sedět, protože on tam říká hezký věci o mě a to nemám moc rád. A on ještě dokola hraje to nějaký znělky a podobně. Takže mně se to líbilo. No dobře, mi by se to možná líbilo, kdyby to nebylo o mě. Takže no, ještě, já to jako o to odbíhám pryč, tak musím uznat, že to je vtipný, jezdí to. A doufám, že to bude fungovat. Já taky doufám. A jenom bych chtěl říct,
Vy jste zmínil o tom skvělým týmu, který máte, tak aby lidi, naši posluchači, věděli, tak je to Lenka Růžičková. Lenka Růžičková, která tady většinou drtí. Růžičková nebo Růžičková? Růžičková, Lenka Růžičková. Růžičková, jsem se špatně napsal. No to ale bude tý průšvih, protože ona vás poslouchá, měl být tady se mnou, tak to vám garantuju, že to si myslím, ještě poslechnete jedno. Potom je to Katka Přibylová. Katku jsem zmínil, Lenku Růžičkovou. Jirka Stoupa. Ano. A já bych sám od sebe tedy jmenoval asi Přemysla Mužika. Přema Mužik jednoznačně, už jsem mu tady chválil. Pane Kapel, nebudem to přehánět, on mi spíchne, co potom ještě potřeba chvíli pracovat. No tak jak já ho znám, a znám ho tady už dost dlouho. Jo, bezvadný kluk. On není ten typ, který mi spíchnul. No ale když si mám rejpnout, rozumíte, ještě přes rádio, to jsem mi pověděl akorát jednou za velkou dlouhou dobu, no tak to nepromiňte. Takže v podstatě vy jste už mi odpověděl na tu další otázku, kterou jsem si tady na vás vymyslel. Ale zeptám se jinak, prosím vás. Teďka já předpokládám, a zase zaspekulujeme si trošičku, konspirujeme, dneska jsou moderní ty konspirační teorie, takže já konspiruji, že do druhého kola senátorských voleb se proti vám postaví pravděpodobně bývalý hejtman středočeský Petr Bendl. Vy se s ním znáte. Vlastně. Jak budete bojovat o úspěch proti Petru Bendlovi, protože já počítám, že tam budete proti sobě stát. Prosto korektně. My jsme s Petrem, to máme za sebou hodně. Já vím, právě proto se na to máme i nehezký věci za sebou, ale řekl bych, že v podstatě ta doba, kdy byly ty nehezký věci, tak si myslím, že spolu vycházíme velice dobře, korektně. A nedovedu si představit, že bychom si dávali nějaký rány pod pás nebo něco podobného. Ale to ani neberu jako boj, já nevím, jestli se dostanu do druhého kola, nevím, jestli tam bude Benjo nebo takhle Petr Bendl nebo nebude. Tak a kdyby tam byl, tak je to samozřejmě hrozně fajn, a kdybyš mi porazí Benjo, tak mi aspoň porazí nějaký kvalitní kandidát. Benjo se říká, protože hraje na kytaru. Ne, Benjo jako Benjo, to je, no to s tím jako je trošku spojený asociace, ale my to takhle máme. Já jsem ho někrát vlastně, on byl starostou, já jsem ho někrát střídal v té roli. No. Byla malinko nějaká rivalita, dneska spolu vycházíme výborně, Petr je bezvadný kluk, prostě parťák, je vyspělej, má už za sebou nějaký hezký věci, kdy tam v podstatě byl vystřídán z poslanecký sněmovny, pak se tam zpětně dostal díky eurovolbám. Takže on má za sebou to opravdu hodně a jako on třeba, kdyby se dostal na toho senátora, tak jako si myslím, že tam taky v tom senátu určitě bude cítit. No, není osobnost, která je přijala. Ne, je to tak. On opravdu, on dělal ministra, má to, a teď upřímně řečeno. Poplatný stranický disciplíně, já bych řekl, že Petr je poplatný vlastně i vlastní hlavě, on poplatný dneska už není, protože ta ODSka ho trošičku vyvrhla. Ty kluci, co jsou tady v té ODSce, jak jsou ostudou, on je převyšuje, to tak je. A jinak je to pravda, ta ODSka. No jasně, takže on v podstatě tam má trochu únik, aby přežil, má rád koně, má tady v podstatě ránč. Ale nebudeme mu dělat. Ale proč ne? Ale já to řeknu rád. Zrovníte, já mám reklamu, pak ho porazím, aby to lepší, ale ne, je to, nevím, vy tady něco predikujete, já si to úplně nemyslím, protože my jsme oba dva z té pravé strany. Já se obávám, že z té pravé strany, že to nebude úplně, protože přece jenom je to o politice. Kdyby to bylo o těch osobnostech, tak věřím, že tam Petr bude. Jestliže to bude o té pravicovosti a levicovosti, tak my jsme oba na té pravé straně, oba dva. To znamená, že tam by pravděpodobně byl asi jeden zleva a jeden zprava. Takže jestli to bude s Petrem, tak může to tak být, ale také to může být, takže tam může být opravdu někdo z toho levicového spektra. Může, samozřejmě může, to se není vyloučený. Já vidím, je jenom taková moje spekulace tohleto, jo? Jsem analyzoval si ten vývoj tady. Zeptám se, vrátíme se zpátky do města. Pane primátore, první věcí, co bylo pana bývalého primátora Jiránka, že zrušil vámi ustavenou bezdoplatkovou zónu na celém území města Kladna a okamžitě, a to mám od lidí, kteří žijí v Kladně, okamžitě se sem začali stěhovat další a další nepřizpůsobiví. Dokonce jsou tam případy, že žije jich 15 v jednom bytě, jsou tam hlášení aspoň. Zase to mám od lidí, tohleto. Dá se s tím, prosím, za vás, když vy jste tady prosadili tu bezdoplatkovou zónu, tak se snižoval počet těch nepřizpůsobivých, který tady dělají bordel. A dá se s tím ještě dneska, když o to Jiránek zrušil populisticky, nevím, koho tím chtěl získat,
Dá se s tím něco vůbec dělat ještě? Tak on vyhověl koaličně. On to kritizoval a ta kritika byla velice hloupá. Byla o tom, že tam v podstatě jsou i rybníky a budovy soudů a škol. Přemyslíme na celé město. A jenom v rychlosti, protože bezdoplatková zóna, když říkáme bezdoplatkovou zónu, tak posluchač horko těžko bude vědět, co bezdoplatková zóna je. Vysvětlete. Zkusím. Bezdoplatková zóna je území, které může, a je to jediný nástroj města, tak může určit, kde nepřizpůsobiví nebudou brát doplatek na bydlení. Doplatek na bydlení těm, co nepracují, nemají žádný příjem, jsou to lemplové, flákači, protože si nevydělávají, tak musí jim stát dávat peníze. A dávají jim doplatek na bydlení. Z toho vznikla... stát, ale přes město. No, je to... Ne, je to přes pracovní úřad, se právě velice pletete, kdyby to bylo, no jasně, je to přes pracovní úřad, ten, kterou byl ministr Drábek. A je to o tom, že na základě této možnosti vznikal biznis s chudobou. Hmm. To znamená, že vy uděláte ubytovnu, tady v podstatě, tady tu, řekněme, klientelu, komunitu dáte, bude vám za ně chodit nájem a oni budou strašně rádi, že bydlí a vy, dokonce to bylo tak, že v podstatě někdo obchodoval, tak jim třeba ještě nějaký drobný vrátil za to, aby ještě další přivezli. Byl to veliký biznis, protože jste v podstatě, oni platili, byli skvělí, šťastní, takže na pěší zóně z kina oka byla ubytovna. Měli jsme ubytovny toho hrubého zrna a podobně. A my jsme tenkrát využili možnosti, byla možnost na některé lokality udělat bezdoplatkovou zónu. No a my jsme zjistili, jak je to s kriminalitou po celém městě a udělali jsme jako první město v České republice z celého města bezdoplatkovou zónu. Ale byla to lokalita s vyšším výskytem sociálně negativních jehů. Začalo se říkat, že se na vyloučenou lokalitu, novináři to nechápou do dneška, jsem dneska dopoledne dělal rozhovor do Mladé fronty a musel jsem taky vysvětlit, jaký je rozdíl mezi vyloučenou lokalitou a v podstatě, když děláte bezdoplatkovou zónu, tak co to znamená ta bezdoplatková zóna, že to není vyloučená lokalita, je to lokalita s vyšším výskytem sociálně negativních jevů. No a my jsme vlastně, a to znamená, že nepřizpůsobiví tady bydleli, brali doplatky na bydlení, ale nemohli se přestěhovat, což úplně není tak fér, ale oni se taky nechovají fér. A kdyby se přestěhovali, tak už ho nedostanou na jiné místě a musí do jiného města nebo někam jinam. A ty příchozí, kteří sem chodili, kteří ty obchodníci s chudobou říkali, pojďte tady ukladna, tady je to fajn, přijďte další, tady to prostě kvete pšenka, tady za vás zaplatí nájmy, ještě je to tu bezva. Tak nebylo možno, aby nikdo přišel. Když jsme zastropovali počet, lumpové, co se nějakým způsobem co migrovali, tak ty museli opustit město. A ono tady v této komunitě to funguje tak, že když nastavíte řád a pravidla, tak mi docela začnou poslouchat, takže se snížila kriminalita, město fungovalo, no a bohužel my jsme odešli a tady ta možnost padla, takže bezdoplatková zóna byla zrušena a ta bezdoplatková zóna je dneska udělána na některé lokality. Jenže co znamená, že to dáte na některou lokalitu? No jasně, přesně, vy tady ukazujete prstem a je to tak. Je to o tom, že vy vlastně přendáte ten problém do té jiné lokality. To znamená, že vy všude to dáte, vy nějaké krásné vilové čtvrti, šupo, budete mít ve vilové čtvrti, budete mít ubytovnu. Protože ten obchod s tou chudobou je prostě bezvadný biznis a i na to všichni hned zareagují. Takže my jsme to udělali. Dneska nevím, jestli nazbíráme data na to, abychom to mohli celé udělat. Já můžu kladeňákům slíbit, že se o to fakt pokusíme. Ale musíme mít relevantní čísla, my to nemůžeme udělat, jenom že to chceme udělat. A Jiránek, jak jste se mě ptal, tak bývalý primátor Dan Jiránek to udělal pravděpodobně proto, aby uspokojil ty levicové blázny, jako jsou kladeňáci, piráti a podobně, který v podstatě hrozně jim chtěli prostě ubližujeme a podobně. Tak jim vyhověl. A ještě tady byl jeden problém, my si zapali jednu ubytovnu a pane Kapale, bylo zastupitelstvo, kde oni jim brali do domova důchodců, dávali jim jídlo, pití, oni se zlobili, že nemají zákusky k tomu jídlu a podobně a že nemůžou pracovat a já nevím, co všechno prostě tam jako slzu byste zatlačili, jste to slyšel. Oni by pracovali, tak neberou doplatek na bydlení. No a můj syn je právník, on to bylo v televizi asi ze 4 minut rozhovoru, on říkal, ježiši, tati, já jsem měl jako ex-ofo, ty prodávají drogy tady to. No a Depak a Kutil a ty piráti prostě všichni úplně šíl, jak jim hrozně pomůžou, doktor Soudek v podstatě, který byl za topku, úplně někde na levé straně spektra. No a takhle fungovalo město a my se dneska na to musíme podívat na vyhlášku. Uvidíme v podstatě, co se s tím dá dělat. Samozřejmě, že
že Ústí nad Labem to udělalo podle nás a tím to nikdo neschodil. A tady to schodil kraj, oni to nezrušili. Oni jeli na kraj a řekli, mohli byste nám to zrušit, a kraj to zrušil. Oni říkají, to zrušil kraj, my ne. No velice rád, tak trošku se divili asi, ale nakonec to udělali. A další věc, na kterou my musíme zareagovat, tak je hazard, protože tady je vyhláška, kde v podstatě máme nulitní hazard, ale my jsme dneska, my musíme regulovat hazard, my z něj máme jednak příjem. A potom prostě totalita neexistuje. Abychom se rozuměli, ano. Kladno má ve vyhlášce, že nemá povoleno oficiální žádnou hernu. No dobíhá, on nemá povoleno, ale teď to končí, je to, myslím, že to je za ještě dva roky nebo rok a ta vyhláška skončí a potom je nula, ano, potom nemůže být vůbec nic. Já, když jsem byl zastupitelstvu, tak jsme to řešili v Randejse, ano. Boleslavi. A já jsem, tam byly i návrhy, aby se to udělalo po vzoru, myslím, že Mariánských lázní, který úplně zrušili hazardní ty herny s tím hazardem. Já jsem tehdy říkal, a říkám, zeptám se i vás, jestli to tak je, že pokud se zakážou všechny herny ve městě, jakémkoliv městě, tak se ten hazard vůbec nezničí a nezruší, akorát se přestěhuje z legálního, který platí daně a poplatky městu, do ilegality, někam do nějakých soukromých baráků, ano, je to tak. Bude pokračovat stejně, jenom o to nebude tam kontrola, protože oficiálně nebudou vědět ty policajti vůbec ty orgány, kde jsou. Je to tak? Nebo tak oni to asi budou vědět, kde jsou. V každém případě daně se neplatí. Ano, je to legální hazard a ilegální hazard. To tak je. Pro ten ilegální hazard je nejlepší, když ten legální zakážete. Ano. To jsou tu hned. Dokonce i v Jihlavě, nebo kde to bylo, tak jsem se byl nějakým setkání. A tam říkali, že ty ilegální lobovali za to, aby ten legální byl jakoby zastaven, zakázán. Ale to je prostě nesmysl, jako dneska není možný nikomu nic zakazovat. Lidi budou hrát, hrajou, jsou terminály, ale on dneska, když se podíváte na ty pravidla, jaký jsou daným těch heren, tak to v podstatě už velice náročný splnit. Dneska nemůžete mít jeden automat někde u výčepu. Dneska nejde. Ano. A když se dneska jedna o kasína, tě herní průmysl, já nevím, pokr a podobně, takže my to budeme regulovat, tu vyhlášku budeme dělat zpátky na adresy, ano. A chceme ji zpátky uvést v platnost. Já vím, že tady, já nevím, kolik jich tady budete mít, těch heren, nebo kolik uvažujete, ale ono ty příjmy do toho jsme města... stáhli asi z nějakých, teď já to odhadnu to číslo, protože se nepamatuju, bylo to asi 120, ale jsme asi na 36. No a to jsou kasína a ten příjem město má zem něco mezi, taky odhadnu, ale ten hábo je velice, velice kvalifikovaný, tak je to něco 80-90 miliony ročně. A vy přijete 80-90 milionů, vesele se hrát bude a ty v podstatě ty daně, které budou, tak ty budou mít ten legální hazard, tak to je. Další věc, která by mě zajímala, jak se budete stavět k tomu, jak jste tady avizoval ještě, co by tvůj primátor, k tomu, k té výstavbě toho globusu, jak to vypadá vlastně? Úplně se to zrušilo? Ne, Globus má územní rozhodnutí, už nikdy ho nezastaví, ten projekt je výborný. To je růžový pole. No jasně, ale růžový pole nevlastní město, vlastně soukromí, co mi by to chtěli prodat jenom supermarketům. Celé růžové pole dopadlo tak, že my se k tomu vracíme asi po desátý. Je to 1/3 území zelené, 1/3 nabídlení, 1/3 komerce. Jede to furt. Teda. Jede to furt a ty Globus dneska je po územním rozhodnutí a myslím si, že není nic, co by mělo stát v cestě. Další problém, který jste chtěli, bylo řešení problematiky autobusového nádraží. Budete se k tomu vracet? No tady se chlapcům povedlo, poslední den při vydáním stavebního povolení, tak našli člověka, který tam dal odvolání, oni se neodvolali, už nikdy nezažádali, takže to propadlo. Propadlo. No, ale ono je to tak, že to je pěší zóna spojená s autobusovým nádražím. My budeme muset, teď všechno revidujeme, k pěší zóně se dostaneme v podstatě rychleji a autobusové nádraží budeme chtít oživit, ale to běh na dlouhou trať. Ono, když něco děláte, tak to trvá dlouho. A ta tvorba je delší a když jako maříte, když netvoříte, ale maříte, no tak to jdeš mahem, to jdeš mahem. Tak teďka další věc. Okamžitě po minulých volbách a po ujetí se vlády toho slepence koaličního, takového nesourodého, tak v podstatě byli odvoleni všichni ředitelé městských podnikových služeb, podniků, sportovních těch. Budete iniciovat, a dosazení vlastních lidí samozřejmě, budete teďka iniciovat nějaké změny, nebo tam se ty lidé, co tam byli dosazeni, osvědčili?
Máte no, nějaké už, myslím, že tak tam byly, podklady? Tam byly podklady, tak tam to bylo politické TEPO, tepelný pojem města Kladna, ano. Tak tam seděl Hanes Jíchou. Hanes je v podstatě ten, který řídil s těmi omamnými látkami. Ano. Jícha je běžný člen, který možná nemá ani maturitu, já nevím, jestli má nebo nemá, ale ten tam dělal ředitel, ten dělal jednatele, tak ty už tam z nich není ani jeden. My jsme ten inženýr Schenfelda, který byl jednak ředitelem vodáren, potom městský podnik služeb, poměrně, když byl zprivatizován, tak ho dlouho vedl, je to krizový manažer. Ten teď je na TEPu, ve sportovních areálech úplně změny dělat nebudeme, možná dosadíme jenom jednoho kvalifikovaného člověka. Tam jsem zjistil, že sportovní areály mají pocit, že strašně dobře fungují. Oni nefungují úplně špatně, ale není to v tom top high levelu, je to v podstatě, řekněme, někde na průměru. Já bych to chtěl dostat do toho, do té vyšší úrovni. Co se týká ostatní firmy, jako jsou vodárny, tak to je akciová společnost, tam musí být valná hromada, rozhodnou valná hromada, tam nerozhoduje městská rada, tam musí být návrh zastupitelstva, tak to teprve přijde na řadu. No, z těch firm je to asi všechno. Ještě tam byla údržba TEPO, údržba Kladno, která se teda v podstatě dřív to byla firma, kterou byla, my jsme přebírali elektrické rozvody, osvětlení veřejné jsme přebírali a dali jsme pod TEPO. Nemohli jsme napřímo pod TEPO, protože TEPO nedělalo 80%, nevykonávalo činnosti pro město, tak jsme museli vedle udělat jednu firmu, ale dali jsme to pod jedno vedení. Oni to sami oddělili, udělali z toho údržbu TEPO a tam právě byli sami, údržba Kladno se jmenovalo, a tam byli v podstatě sami členové SPD, pan Černý, který v podstatě se jako dbal, že uklije Kladno a budou sekat a podobně. A nakonec to dopadlo tak, že nikde nebylo posekáno. Firmy, kteří jsou, jako mají firmy pro zeleň a podobně, tak ty byly jakoby autovány z chodu města, což vy dělat nemůžete, protože musíte v nějaké podnikatelské prostředí, město neplatí daně, oni platí daně, vy musíte vysoutěžit a dát nějakou práci. No a tak to vracíme všechno naspátek a tam je to někde v půlce běhu. Není to tak, že bychom rychle vyhazovali, bavíme se o tom a samozřejmě máme vedle sebe i koaliční partnery a je to tak, máme dohodu, že se musíme na tom nejdříve společně domluvit, dohodnout a potom to teprve k té změně přistoupíme nebo nepřistoupíme. Ale že bychom krvlačně někoho vyhazovali a podobně, jak to určitě ne. Pane primátore, vy jste zmínil koaliční dohodu. Nechci ještě jenom k tomu. Ano? Nechci tam dávat žádné politické figury, já tam opravdu chci dát jako lidi, nebo to, aby tam byli lidé, kteří znají tu svoji práci, protože vám se potom líbila ta naše práce, než aby jsme říkali, my se známe, jo, tam pojď, to dáš, TEPO, jasně. A oni každý za chvíli chytře, on tam přijde, něco zjistí a potom o tom začne mluvit. Já teď, protože se pohybuju tady mezi těma politikama komunálníma, tak to je někdy tak, že se o něčem bavíte a řeknete slovo a ten dotyčný to slovo mu zapadne do něčeho, co zrovna ví, tak se toho slova chytne a jste úplně v nějakým jiným tématu, takže vždycky musím chytit a chopit a vzít nazpátek. Tak to je takových těch nešvar v podstatě těch, co přichází, ještě nevědí a chtěli by vědět, chtějí to odprezentovat. Teď, když někdo přijde poprvé někam, tak chce promluvit, aby na sebe upozornil, tak to je takové to, co teď trochu vedle sebe zažívám. Vy jste hokejista, byl? Hrál jste za Kladno, Kladno byl na špici, teď je tady Jarda Jágar. Jak to vypadá? Já jsem se potom přestal zajímat, ale jak to vypadá v současné době? Tak vím samozřejmě, že Kladno spadlo z první ligy, ale jak to vypadá? Z extra ligy do první, ligy, tak. Tak za mě to byla první ano, liga. Ano, tenkrát to bylo první liga, druhá liga, dneska je to extra liga, první, extra liga, první liga, nevím, proč se to furt mění. Horší hokejisti a líp to zní. Ano, líp to zní, ale to tež. Jak to teď, tam jste měli v plánu rekonstrukci zimního stadionu, jste říkal. No ta rekonstrukce. Jak to vypadá? Dělali v tom něco ty minulý, nebo se v tom nedělalo nic? To dělali hodně, protože oni podle Jardy Jágra poměrně hodně tančili, on má velké slovo, protože si myslím, že se na té koalici tak trochu podílel. Tak já jsem pro ně tvrdý soupeř, pro Jardy Jágra. Já chci pořádek, chci v podstatě tak, aby to fungovalo podle nějakých pravidel. A on ty pravidla nejdříve neznal, dneska už je zná. Teď v konce, myslím, jsme přišli spolu do styku asi dvakrát nebo třikrát a řekl, že jsme v naprostém konsenzu.
A pojďme k zimnímu stadionu. Zimní stadion je připraven před rekonstrukcí. Ta rekonstrukce bude stát něco kolem 500 milionů korun. Potřeba, tak ono je potřeba, kdyby se hrál extraliga, rozumíte, potřeba tedy pro tu soutěž, to si asi jaký můžeme o tom trošku polemizovat. Nicméně, střecha je v tak dezolátním stavu, že statik pravděpodobně už zakáže hrát a na tomto zimním stadionu, protože střecha v podstatě nesplňuje normy, které by splňovat měla. Ta střecha je vysoutěžena za 170 milionů bez DPH. My jsme dneska na radě souhlasili s tímto výběrovým řízením. Podepíšeme smlouvu s dodavatelem a je dohoda, že kraj přes paní hejtmanku zaplatí třetinu a agentura, kterou vede Milan Hnilička, stát, že zaplatí třetinu. Byla velká tisková konference, já jsem se jí zúčastnil, tam jsem zjistil, že jediný, kde je připravené město, jenom město má peníze na zimní stadion. Hnilda, když teda, my se spolu známe, jak já řeknu, Hnilda jedna se měla Hniličku, tak ten nemá zprocesované v podstatě nějaké úřední prostě záležitosti, tak aby mohl čerpat ty peníze. A paní hejtmanka řekla, že zatím nemá v rozpočtu, no ale ona jsou předvolbama, nemá v rozpočtu, tak já nevím, jestli nějaké rozpočtové opatření, anebo jestli ho spadne až do tvorby dalšího rozpočtu. Takže jsme rychle řekli, že tu střechu potom musíme začít po sezóně na, my tím hokej musíte pomáhat finančně, by to neutáhl. A kdybychom začali později, tak zasáhneme do další sezóny třeba měsíc díl a budeme platit v podstatě jiné zimní stadiony a podobně, jak zase to bude stát víc peněz, bude větší náklady. Tak to chceme stihnout v přestávce. No a tak v letošním roce po sezóně, to je duben plus minus, tak by se mělo hned začít s rekonstrukcí střechy a v dalších letech bychom měli pokračovat dál. A to už by bylo fajn, tady bychom se vrátili do extraligy. No a teďka moje další otázka. Na to, aby se vrátil Kladno do extraligy, potřebuje kvalitní hráče a kvalitní hráči se musí zaplatit. Myslíte si, že Kladno, Rytíři Kladno budou mít... Vy jste říkal, že jste za vašeho primátorování minule, že jste dávali jako dotace nebo příspěvek 50 milionů korun na... 120 milionů korun za 4 roky. A my dáváme na mládež peníze, teď dáme přímo Ačku peníze, no, to je taková veřejná podpora, my jsme s inženýrem Mužíkem zjistili, že veřejná podpora, ale tady hokej fakt peníze dá jdou. Takže dáme napřímo, počítáme s tím, že dáme, já nevím, platíme provoz zimního stadionu, takže provoz zimního stadionu je zhruba 15 až 20 milionů a tam dáme ještě jaký zhruba 15 milionů, takže se jakováhle částka zhruba jde do hokeje každý rok a to o tom se ostatním sportům ani nesní. Na druhou stranu to, že tady není nejvyšší soutěž, tak to je ale vizitka vedení. To teda, a teď Jarda Agro, vynikající hokejista, ale tohle to samozřejmě jako je, jako jde za ním. To tak je. Ale on chce postoupit. On je hrozně moc bojovník. A to já vím, že je bojovník, chtěl. Ano. No ale ta ekonomika a řekl bych, že se ten scénář opakoval dvakrát pod tím vedením, že Kladno spadlo. Na druhou stranu ten hokej je strašně moc spojen s Kladnem. Je to těžké tady sehnat sponzory, protože přece jenom jakoby ta spádová oblast není na tom tak silně, ještě do toho, když dáme nějaký covid a podobně, je to fakt těžký, tak je to opravdu těžký. Všichni asi bychom chtěli, aby tady byla extraliga, nicméně dneska už to není jenom o tom, že tady hokej, tady je veliká škála sportu a my do sportu, město dává do sportu každý rok více než 100 milionů korun. Víte, já jsem byl jednou na pozval nějaký oběd, že to bylo s prezidentem Zemanem a já jsem tam teda úplně jako moc rád nejel a nakonec jsem tam byl. A tam vstal manažer Boleslavy, Škodovky, který byl pro lidské zdroje a řekl, že jim Boleslav nepronajmula nějaké parkoviště a takže jim snížili dotaci ze 140 milionů korun do sportu na 120. A já jsem lapal po rechu, to je v podstatě částka, že Škodovka to dá městu. Hej, to je úplně někde jinde, to nám se tady o tom neznělo, to vůbec neznělo, to má na zádech, to máme na bedrech město, to má město u nás, my tady Škodovku nemáme. No oni se určitě ještě ty radní na ně zlobili, že jim to jako sundali, a to mě kdyby někdo řekl, že nám dá polovinu, jako to parkoviště asi jdeme tady jako vybudovat, nebo něco podobného. Tak je, všude jsou úplně jiný podmínky a představte, že my tahneme i provoz zimního stadionu, ale když to tady město dává klubu a ten klub jim platí za to nájem. On je to opravdu stavěný jinde. Já si myslím, že Jarda má od nás podmínky vynikající. Já jsem se rozhodl, že mu hrozně moc pomůžeme i s předěláním střechy zimního stadionu, že mu finančně pomůžeme. Ten zimní stadion je jeden z nejstarších zimních stadionů v České republice. To tak je.
to čpavké hospodářství, které tam je, tak také potřebuje v podstatě nějaký odborný zásah. Ten zimní stadion je, on krásně voní tam, když vám by nevonil, mě voní, protože ten hokej hrál. Když vystřelíte a ten puk vletí do mantinelu, tak je to nádherný zvuk. V těch nových halách je to takový jako nic. Prostě, to. A když jedete a chroupou vám ty brusle pod nohama a ta ozvěna tam, to je nádhera. To v těch nových halách není. Ale dneska je to o tom, že když tam ten divák přijde, tak tam nemůže mrznout a není možný v podstatě. Ten zimák má nějakou životnost a on už je trochu za tou životností. Vrátíme se k tomu Senátu. Pane primátore, kdybyste se dostal do Senátu? Jasně, s čím tam přicházím, už se těším. Ne. Přímo konkrétní otázky. No, to se bojím, ano. Pan bývalý předseda Senátu Hubera řekl, že pokud přijde ze sněmovny návrh do Senátu na referendum, on řekl jakékoliv referendum, měl na mysli zřejmě obecné referendum, ústavní zákon, takže to Senátem neprojde a přesto nejede vlak potom už. Kdybyste byl v Senátu a přišel tam ze sněmovny návrh na uzákonění ústavního zákona, vyhlášení nebo... No prostě stejný postoj jako pan Kubera, nemusíte mi ptát. Nechcete referendum? Ne, nechci. Tak máme teda naprosto rozdílné názory, já zase chci. No já vím, ale já ne. A důvod? No důvod je ten, protože se často vám... Vy se potkáte s obrovské množství lidí a obrovská laickost, která rozhoduje. Obrovská laickost. Budou vznikat kampaně. Jedna skupina přemlouvá druhou bez jakýkoliv možnosti. Já vím, že vy to tam máte. Já to tam v podstatě nemám. Já vám dám takový malý... Já vám dám malý příklad. Když půjdete do lokality, jakékoliv čtvrti v Kladně a dáte si tam sraz s občanama, tak přijdou ti, kteří budou mít problém vedle sebe, budou chtít řešit, jenom aby to dopadlo dobře pro ně. Když nepřijdete s konkrétním návrhem, tak tam, já nevím, děláte Luna Park, postavíte Lochnesku, možná Eiffelovku, já nevím, co všechno, a úplně žasnete, co z těch lidí vypadne. A většinou tam dokoná prudiči. Pokud přijdete s nějakým smysluplným návrhem, který je, tak těch lidí přijde strašně málo a stejně se budou zajímat jenom o tom, kde oni tam mají ty vjezdy a podobně. To je komunální politika. To není, ale to se přesně přenáší. To je přesně ono. Tak jak vidíte, poprvé se tady pohádáme. Nepohádáme. Já v podstatě, já referendum, pojďte se, my jsme v Evropské unii, bylo v referendum Evropské unii, my jsme v EU a jsme tam, podle mě, to je velice uspěchané, tady už máme jeden Brexit a teď tady jsou další problémy. Já teď nechci sami rozvíjet Evropskou unii. Ale já si myslím, že referendum by, kdyby už jsme přišli k referendum, tak to musí být ano, ne a musí to být něco, co ty lidé opravdu vědí, ale nemůže být referendum úplně o všem. To je absolutní nesmysl, absolutní nesmysl. Víte, ve Švýcarsku to je už 230 let. Já, když se podívám na sociologické studie evropských národů, tak Češi nejsou, vůbec nejsou oproti Švýcarům hloupější národ, spíš bych řekl naopak. My jsme patřívali až do 90. roku k těm nejvíce vzdělaným lidem nejenom v Evropě, ale jako národům, ale ve světě. A Švýcaři tam nerozhodují o referendech, o nějakých blbostech, ale o důležitých věcech. A já tvrdím jednu věc, pane primátore. Jestliže v roce 2004 lidé museli podle tehdejších norem Evropské unie rozhodnout v referendu, zdali chtějí nebo nechtějí vstoupit do Evropské unie, tak by měli mít naprosto stejné právo, aby rozhodli, jestli tam chtějí nebo nechtějí být. Je jedno, jak by to referendum... Pamatujete si, to bylo tenkrát pod taktovkou Špidly, který se bál, jestli projde nebo neprojde. No, Špidla to měl ohlídaný, když sám se přiznal, že on sám... Já nevím, čemu se přiznal. Ale vím jedno, že potom, když teprve, jako, a to byli lidé, kteří začali vyndávat podmínky, kteří začali vyndávat smlouvu s Evropskou unií. Pamatuju si jenkrát, že Václav Klaus ji nechtěl podepsat, nakonec ji musel podepsat. To byla Lisabonská smlouva. No dobře, Lisabonská smlouva, ale i bylo to na tom základě. To nikdo neví. Všichni jenom EU ano, EU ne. A já dneska, já rozumím Brexitu a pojďme se tady sejít za dva roky a řekneme si, co to bude znamenat pro Velkou Británii. Já říkám, že tam bude veliký posun dopředu. Bude. Už teď, prosím, pěkně. Byli především němečtí ekonomové, kteří tvrdili, že Velkou Británii po Brexitu čeká v podstatě úpadek hospodářský, finanční a ono to opravdu, jakmile vystoupili,
tak spadla libra, kurz libry, ale dnes, dnes je tak, 1,5 vyšších bodech, než byla. A Británie, ona má své starosti zase s těmi migranty, že jo? Protože tam jich je hodně, tam už ovládají několik měst, ale to je něco jiného. Ale oni jsou na tom mnohem a mnohem líp, než kdy byli v Evropské unii. A rozhodli si to ty lidi taky. Nechcete mi říct, že ty lidi byli v té Británii chytřejší, než jsou ty lidi v České republice? No, si myslím, že oni byli asi tak chytří jako lidé v České republice, ale pochopili, o co se jedná, a proto tam vyvolali to, co vyvolali, a proto je Brexit. A já jsem přesvědčený o tom, že pokud by bylo uzákoněno obecné referendum, tak tvrdí se to, že by to muselo být minimálně rok. Pane Kapale, já se vás zeptám na něco jiného. Zeptit? Vy, proč si myslíte, že ANO má největší preference tady v té České republice? Z jednoho prostého důvodu. Protože má nejlepší PR tým. No, já si a teda Andrej myslím, Babiš, že je to v podstatě... Říká to, co lidi chtějí slyšet. Přesně tak, přesně a dělá pravý opak. Ano, takže tady komunistická strana ztrácí mandáty, ČSSD ztrácí mandáty. Rádo by, že půjdeme někde středopravo, tak se uchopili v podstatě, řekněme tady toho levicového nějakého proudu, který je. A udělali, a ten levicový proud přehlasuje ten zbytek. Tak to je přesně proto, proč já nechci referendum. Já nebudu dělat to, co dělá Babiš. Nikdy se k tomu nepropůjčím, aby jsem šel tím proudem. Ale je to pro mě referendum, a říkám referendum, jako úplně zříkal, ale pro mě referendum je obrovské, ale obrovské riziko. Já tomu nevěřím, že by to bylo riziko. Já věřím tomu, že pokud by dostali, má to několik podmínek. Za prvé by to museli být nezávislá média, která budou dávat všem stranám. Pane Kapale, pojďme vzít jednoduché téma. Když dáme jednoduché téma, půjdeme do restaurace tady. Těm lidem to vysvětlíme. A jeden budeme říkat pravdu, druhý budeme říkat úplnou lež. Tak mi nebudou nerozeznají na začátku, co je ta lež a co je ta pravda. Řeknu to úplně jinak, pane primátore. Ale my své to dělají politici. Vy sami říkáte, že Babiš má PR tým, a takže on je špatný a má skvělý PR tým. Já chci, aby byl volený, protože nejlepší ne, měl skvělý PR tým. To znamená, budeme dělat referendum. No, nevíte, ale jo, ale vyhráváte přesně o tom, takže budete dělat referendum, tak vyhraje ten PR. Rozumíte mi? Tam byla otázka. Chceme být v Evropské unii? Budeme tady mít to, co je ve Francii. To, co je dneska ve Francii, je to moc fajn. To, co je v Itálii, to, co je v Německu. Otázka ve Francii se dneska bojíte jít po chodníku. V Německu se bojíte taky. Jít po ulici. Ano, v Německu taky. V Itálii totéž, v celé západní Evropě. Otázka by zněla, chcete to, co je v západní Evropě? Hlasujte pro Evropskou unii. Pane Kapale, já udělám, to, znovu vám říkám, pro mě referendum, neříkám úplně referendum, ale pro mě referendum je obrovské, ale obrovské riziko. Je, to je vždycky, protože se neví, jak to dopadne, to je celkem jasný a můžou se díky všelijakým, já nevím, kampaním a tím se to může zvrátit i v neprospěch. Nicméně, ale tady ty lidi potom volají z jednoho prostého důvodu, protože to je jediná šance, jak se dostat z Evropské unie. Viděl jste, jak se stát milionářem? Já ani nechci být milionářem. No počkejte, ten soutěž. Tak tam se hlasuje, ty lidi mají tlačítka. Je to poměrně triviální záležitost. A když se dostanete, někdo vyhoří na v těch prvních třeba 6-7 otázkách, tak ti lidé odpoví správně. A když nevyužijete nápovědy toho tlačítka a dostane se, a už se tam hraje třeba o 700 tisíc korun a ti lidé, co tam sedí, tak odpovídají, tak ani jednou neodpovědí správně, protože už je to těžká otázka. A do toho referenda, když dáte těžkou otázku, tak si vzpomeňte na toho milionáře. A přesně tak to by to dopadlo. Ve Švýcarsku jsou otázky... My jsme v Čechách. My nejsme o nic horší, než... Já ale se nechci porovnávat, já vám teď říkám jasný příklad, vy skáčete do Švýcarska, já skáču tady do soutěží. Takhle, prosím vás, budete tedy, kdyby tam přišel návrh, abychom ukončili... Myslím, o čem je to referendum? Když to bude v podstatě triviální otázka, tak bych se nebránil, kdyby to byla složitá otázka, abych se tomu bránil. Triviální otázka, jste pro vystoupení z Evropské unie, no, tak to je, ano, to je strašně těžká, to není triviální, to je obrovský těžká otázka, kde musíte znát ekonomiku. No jasně, no to o tom nemůžete rozhodovat v referendu. Nebo no, to ale musíte. No bude, jasně musíte, ale to musí na nějakým podkladu. Ano, na podkladu. A o tom podkladu jde. Pane primátore, budeme si o tom povídat po přestávce. Můžete. Teď si dáme přestávku. Vy, vážení přátelé, můžete
můžete psát SMSky na pana primátora dotazy a i telefonovat po 409 na známé telefonní číslo 731 720 756. A my si teď pustíme 4 hodinky pěkný písničky. Bylo mi líto, že jsem tuhle tu nádhernou písničku Věry Špinarové musel stáhnout, ale už je čas, takže ještě jednou vítám primátora města Kladna, pana Milana Wolfa. Dobrý večer. Ještě jednou děkuji, ještě jednou dobrý večer. A protože tady máme hodně SMS-kových dotazů, tak se do nich nedáme. Já to jenom tady otevřu. Tak tady. Dobrý den, pane kapele. Bylo by možné na zítřejší smutné výročí Mnichovské zrady zařadit na playlist písničku Chaloupky pod horami? Děkuji za vaši práci, posluchačka Markéta Rosovice u Dobříše. Tak to nebyla otázka. To bylo jenom to. Já nevím, jestli máme v archivu tu písničku. Zeptám se. Takže, vážený pane kapele, poslal jsem vám mail ohledně voleb. Byl byste prosím tak laskav a mohl se na něj podívat. Moc děkuji a zdravím Zuzana. Další takový, vážení přátelé, já jsem myslel, že budete... Ne, pane kapele, vy máte resty. Já už to vidím, vy máte resty a je to jediný způsob, jak se na vás dostat. A ještě to přečtete do éteru. No já čtu všechno, protože my tady říkáme všechno tak, jak si myslíme. Dobrý den, pane primátore, gratuluji k návratu. Co plánujete jako první změnit na radnici? A když budete senátor, nebude vám ubírat čas pro Kladno? Děkuji, ptá se posluchač Votava. Nebude. Kladno je pro mě prioritou, primátor je pro mě prioritou, senátor není tak časově náročné, jsou dva tři za měsíc. To si myslím, že úplně v pohodě absolvuji. Hodně personálních změn a dodat do chodu magistrát tak, aby byla vidět práce směrem ven. To je priorita, kterou teď musím udělat. Ale které se mě neptejte, protože by to slyšeli ti lidé, kterých by se to týkalo a bylo by to trošku nepříjemné. Je to taková dehonestace i přes ten mikrofon, takže to dělat nebudu, ale řekl bych, že ještě asi jako jich 12 lidí bude muset opustit řady magistrátu. Trošku na hlas. 12 lidí bude muset opustit řady magistrátu. Tak. Další otázka, pane primátora. Opravdu se nedá vrátit opatření proti nepřizpůsobivým? Dá. Pomůže, když budete senátor? Já vás taky volím, i tak držte se. Koukal jsem na vás na YouTube, moc vám to sluší. V tom senátu budete frajer. Díky, Olinka. Hele, máte nějakou fanamku Olinku? Děkuji, paní Olinko. Já také děkuji. Takže ta otázka. Já si teda, že by mi to slušilo, si fakt nepřipadám. Opatření obecné povahy, já jsem rozumím. Na to, abychom mohli přijmout opatření obecné povahy na celé území města, což bych strašně moc rád, tak na to musíme mít data. Data kriminality, musí být ta kriminalita po celém městě, ta kriminalita drobná, kterou samozřejmě způsobuje tady ta komunita, tak potom by to šlo a my uděláme všechno proto, když budeme mít ty data, tak abychom toto opatření vrátili. No, to není o sbírání dat, to je o hohle skutečnosti, jsou nebo nejsou, ty samozřejmě jsou dána, to nezbírá, jsou dána. Ale domnívám se, že bychom na to museli trochu jinak, že bychom třeba vyndali školní budovy a podobně, budovu soudu, tak si myslím, že zkusíme vymyslet v podstatě něco, aby to bylo naprosto zkousnutelné, aby nám to kraj neschodil a uděláme všechno pro to, abychom to opatření přijali. Ale teď nemohu slíbit. Budete dělat všechno pro to, to je hlavní. No, já bych chtěl, ale já nemůžu v podstatě zvít, tak, bez mouky nic neupečete, já potřebuji tu mouku. Další dotaz paní Olinky, jestli byste mohl přes Senát pomoci městu nějakým způsobem, no samozřejmě. No třeba zrovna to opatření obecné povahy je strašně málo, co města můžou udělat, takže si myslím, že zrovna Senát je instituce na to, kdyby si senátoři dozvěděli, jaké mají problémy některá města, že vlastně nemůžou udělat nic jiného, než bez doplatkové zóny, tak by ta kompetence mohla být větší. Dále by ta kompetence mohla být větší, takže by nerozhodovali pracovní úřad, ale rozhodoval by náš sociální odbor. Ono je to nic, když tady máte nepřizpůsobivý, oni přijdou na pracovní úřad a tam dostanou to, co potřebují. A když přijdou na sociál, tak ty zaměstnankyně toho sociálu vědí, kolik mají děti, jestli se o ně starají, jestli se nestarají, jestli můžou mít peníze, jestli nemůžou mít. Ono je to taky takový, že jim trošku pomáháte. A tady nám minister Drábek všechno přendal na stát, na pracovní úřad. No, když si představíte, že tam dovedete si představit, že tam sedí úřednice, týden, měsíc, 5 let. Každý den tam přijde několik nepřizpůsobivých. Teď tím svým
tónem, tím dialektem tam osloví a řeknou v podstatě, jako jestli má práci a nemůže a podobně. No tak už to tam střihá, jak Baťa cvičky. No, protože jsi s každým by mu věnovala, no tak přijde domů úplně orvaná. Hmm. A ještě je tam sama v té kanceláři, je to trochu takové nepříjemné, stresující, protože oni úplně jako mají jako to, komunikace je na hraně agresivity a nátlaku a podobně, protože se jedná o práci, peníze, potvrzení a tak. Takže si myslím, že by tohle by se třeba mělo změnit. To je třeba jedna z věcí, když se někdo zeptá, takže tohle bych věděl. Jinak těch senátorů je 81, jestli si někdo myslí, tam s něčím přijde a udělá nějakou díru do světa, určitě ne. No samozřejmě, teďka se má měnit třetina senátorů. Pokud by tam přišli jiní lidé, než jsou tam, dokonce jsem slyšel, se o nich vyjadřují kolegové, někteří správní, že jsou to gauneři, tak pokud tam přijdou slušní lidi, no tak to je ten začátek, jak by se ten senát mohl změnit tak, aby byl slušný. Protože to, co tam sedí teďka, to je naprosto nesmyslnost. Vemte si jenom díky té neuvážené cestě předsedy senátu vystrčila nad Chajván, tak už více jak 40 firem přišlo o kontrakty, obchodní kontrakty do Číny, protože ty Číňani, to oni jsou nacionalisti, tak to odříkají. Jenom díky takové jedné cestě. No, pana Vystrčila znám, nebudu hodnotit jeho cestu, na Tajván. On to docela jako inteligentní jedinec. Teda. A je to docela prima chlám, za kterým je vidět i kus práce. Takže on jako no, jenom takhle. No, ne každý udělá všechno dobře a ono potom se to zbytečně opakuje. Já nevím, jestli jsou, já se dokonce víte, že kandiduje do Senátu, tak v podstatě trošku kandiduje za svoji osobu. A jestliže dostane ty hlasy, tak je to většinou o tom, že ti lidé ho znají. Takže si myslím, že to síto má menší ty očka než do parlamentu. Tam dostanete gaunery. Tam dostanete, protože když si budete stavět kandidátku, tak první bude v SPD Tomio, kterou všichni znají a dá si za sebe, já nevím, Frantu Opičku. A Franta Opička bude na druhém místě, tak ho tam Tomio dostane v podstatě do parlamentu. Ale tady každý senátor jde za sebe, což je daleko, daleko těžší. Takže já si myslím, že ten parlament je na tom personálně hůř než senát. Já bych podle toho, jak vycházejí z toho senátu výsledky, tak bych to neřekl, protože vy byste souhlasili? Já, ale já se nemůžu s vámi o tom přijít, já neznám ty senátory, opravdu neznám, dobře, nevím, ale teď se bavíme o něčem, to není. Jenom říkám, že je těžší se dostat do senátu, než do parlamentu a to je naprosto jednoznačné. No samozřejmě ano, protože tam jsou většinové volby do senátu, to je tam kandidát každý sám za sebe. Třeba, my jsme teď tady, hovoříme tady přes mikrofony, hovoříme do éteru. Já si myslím, že kdybyste sebral, nevím, tak v každé straně do takového sedmého místa, co kandidují, tak byste tam našel 3-4, kteří by nebyli schopní tady mluvit, zčervenali by vám, koktali by, ale měli by pocit, že hrozně dělají politiku. A u toho senátora si myslím, že všichni, co tam jdou, tak tady s ním můžete udělat rozhovor a budete tady mít v podstatě rovnocenný partnery. A to teda musím být s vámi, je to těžký, protože vy jste velmi obratný. Souhlasím s vámi, co se týče některých poslanců, protože s některými lidmi se těžko dá hovořit. Já jsem tady měl pravidelně hosta, který, a ta práce byla s ním velice těžká, protože ať jsem se ho zeptal, na co jsem se ho zeptal, on to nevěděl. A takže jsem ho musel v podstatě jakoby navádět těma otázkama na odpovědi. Je to občas obtížný. No já jsem se taky nemohl v první půlce spolu na magistrát, řekl jsem magistrála, kdybyste měl pověď, jak jsem tady seděl šťastně do teď. Ne, tady jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale, zeptejte se, prosím, vašeho hosta, jak by se měla Česká republika účinně bránit proti německým plánům na nucenou islamizaci a afrikanizaci. Zdraví Karel z Prahy. Své bytností tady není možné přijmout, tady to je v podstatě válka, to je boj, to vlastně nemůžete na nic přistoupit v podstatě tady. Já rozumím té otázce, ona to úplně nebude asi úplně tak, řekněme, ta otázka je položená tak, jak když ji máme za dveřma. Já si myslím, že tady v tom se náš stát zachoval velice dobře. Udržel si svoji suverenitu. Já teda musím říct... celá V4. A musím teda ještě říct, jako, že Orbán v Maďarsku se jaký tomu postavil skvěle. Skvěle, ale... A to si myslím, že je jediná cesta. Jediná cesta. Jediná. A ani jinou nemáte. Legislativně, myšlenkově nevymyslíte ani nic jiného. Opravdu, co říkáte na to, že dokonce už ve Švédsku, tam to je na tom, jsou ještě hůř než ze všech těch západních států,
Tam už dokonce založili demokratickou arabskou stranu. Tam by měla být zima, ne? Ale, to ale, no, ale přitom oni mají nejchtědejší dávky, tak se tam cpou. To je přesně, to je. Ano, jak jsou dávky, jsou tak zima nevadí. Dávky vyšší přesně, než Německu. Tak, ale oni tam už požadujou část státu pro sebe. A vyhlašujou, že jestli se to těm Švédům, dokonce tam napsali na jeden banér, a to je moje otázka, co do tomu říkáte, pane senátore, ne, pane primátore zatím. Pane senátore, za chvíli to bude pane prezident, já už sem nebudu chodit, když jste mi říkal pane primátore, když jsem nebyl, mi říkáte pane senátore, já tak nejsem. Tak já jsem vám říkal pane primátore, protože jsem vás za primátora považoval díky výsledkům voleb. Já chtěl být jenom vtipný, to je v pořádku, to je vtipné, ale s tím no, senátorem fakt nejsem, kandiduji, nejsem. Nejste senátorem, kandidujete, jste primátorem. Je to, ono to je takový souzvučný. No. Oni totiž tam napsali na jeden na to svoje heslo, tato země je naše a když se to Švédům nelíbí, až se odstěhují někam jinam. Například na Ukrajinu nebo někam do Afriky. Tohle to říkají ve Švédsku demokratická arabská strana, prosím. A tohle to mi tady... Bez komentáře. Tohle to mi tady přesně... Nic jen, že vám akorát zvedne adrenalin, je to úplně nepochopení tohle, jsem to ne, bez jakéhokoliv komentáře. A oni se s tím, Švédové, se s těmito lidmi baví jako s rovnocennými partnery, kteří chtějí o tam tuť ty rodilé Švédy vyhnat. Já to naprosto nechápu. Jdeme dál na další otázku. Takže jak se účinně bránit proti těm německým plánům na tu naši islamizaci a afrikanizaci? To jsme odpovídali. Jedině, já to doplním, jedině volbami. A volit, nevolit strany, které to podporujou. A kdo to podporuje? Piráti, podporujou to Zelený, podporuje to Topka a podporuje to ČSSD. Bohužel ČSSD se v tomto v podstatě zpronevěřilo v celé své historii. Jdeme na další otázku tedy. V ČSSD to je tak 50 na 50, teda musím říct. Tam ministr vnitra Chovanec se postavil proti Dinsbier, ten zase byl pro. Ano. Chovanec mu řekl, že si vezme pár domů do obejváku na chvíli a přijde znovu jako na to jednání. Takže tam už lítaly invektivy mezi nimi tak trochu. Takže tady teda musím říct, že bychom udělali ČSSD, že to je jakoby trošku personálně. Chovanec je mimo hru už. No ale dobře, ale byl tenkrát v ČSSD a zachránil ten kredit, ale je mimo hru. Je to tak. Navíc Chovanec byl ten, ministr vnitra Chovanec byl ten, a já jsem tady měl před časem býval jeho poslance ČSSD Standu Humla, který říkal, že Chovanec je jeden z těch slušnějších ČSSDáků. A Chovanec byl tím, který se snažil do ústavy prosadit zákon o tom, že má člověk, ústavní zákon, nezadatelné právo bránit svůj život, majetek i se zbraní v ruce. A tenkrát mu to Senát v tomto složení zamítnul. Takže podle senátorů člověk nemá právo bránit se všemi dostupnými prostředky při napadení svůj majetek, zdraví a život. To schodil tento návrh. Já se na to pamatuju, ale zdržím se jakýkoliv komentářů. Protože to bylo trochu zmatečné tenkrát, i to vysvětlení bylo zmatečné. Myslíte si, že se dá něco pořádného stihnout, pane primátore, za 2 roky, ptá se posluchač Jirka? Ne, nedá. Dá se jenom zachránit, dá se zachránit a začít. Trochu asi ano, nic zásadního. Je zachráněno divadlo, to jsme zachránili. Pokusíme se zrekonstruovat pěší zónu, pokusíme se udělat investiční akce na sportovních areálech, jako jsou tenisové korty a podobně. A předpřipravíme všechny velké věci, které jsme chtěli nebo které jsme měli rozjeté a byly zastaveny. A jinak pro nás bylo opravdu výhodnější tam mít až za ty 2 roky, ale to si myslím, že divadlo už by byla, možná, že by nebyla ani stadion, to by neexistovalo, to by nějaká kultura, sport, vůbec nic. No, uděláme část zimního stadionu a ty 2 roky je samozřejmě krátká doba, ale je to o tom, prostě teď jsme, tak neříkejme krátká doba, dlouhá doba, udělejme, co půjde a uvidíme, kam se dostaneme. Jenom to je, ale krátká doba to je. To je to krátká doba samozřejmě. Jinak můj osobní zkušenost, kdysi jsme se rádi chodívali se Soňou posadit na pěší zónu na kafe, protože ta pěší zóna byla krásně udělaná a pak od určitého času jsme tam přestali chodívat, protože tam bylo těch nepřizpůsobivých tolik, že jsme tam byli skena, skena oka, to jsme tady tak někdy rozebírali. Skena oka byla ubytovna, která vynášela v podstatě nebo měla největší zisk z jakýchkoliv podnikatelských záměrů.
No a když dáte na pěší zónu nepřizpůsobivý, no tak samozřejmě ta pěší zóna je nejbliž, no tak tam večer máte lehátka, máte tam posezení, máte tam v podstatě hlahol až do rána. A ti, kdo tam podnikají, no tak mají veliký, ale veliký problém. Problém. A ti jsme nekráky tam... na oko koupili a teď současný stav je takový, že pěší zóna potřebuje předělat. Ale my jsme si ověřili, že i když třeba náměstí není příliš jako navštěvováno, tak když tam uděláte výborné akce a je tam začím, tak ty lidé tam přijdou. Lidé tam přijdou, že si myslím, že pěší zóna má budoucnost a stojí za to ji oživit. Potřebuje se ale vyčistit, řekl bych. No tak on to máte, ono tam máte pořád máte vyhlášky, kterými samozřejmě jde co si omezit. Myslím si, že zrovna co se týká těch heren, tak z té pěší zóny bych je úplně nenechával. Potom tam ty noční bary, které jsou, tak budou jenom nočními bary. Je to hodně o službách, je to hodně o kavárnách, je to, aby ta pěší zóna vypadala, je to také o tom, aby tam ti lidé přišli rádi, aby tam nešli jenom proto, že jdou na autobusový nádraží, na autobus a z práce proběhnou pěší zónou a nakoupí si. A bylo to o tom, aby tam šli, sedli a na tom potom, aby tam vzkvětal ten obchod. Potom si myslím, obchodníci samozřejmě přijdou, bude tam daleko víc obchodů, širší nabídka a podobně. To vás čeká jako veliký úkol. No už jsme to měli připravený, kluci nám to tady trochu jako schodili, ale to si myslím, že pěší zónu si dokážeme na etapy. Dneska jsme o tom hovořili na radě a to si myslím, že je řešitelná záležitost. Tak jdeme na další otázku. Prosím, vyřiďte panu primátorovi obrovskou gratulaci k dosazení na post primátora přesto, že musel jakožto vítěz voleb čekat 2 roky. Jsme moc rádi, že je konečně na svém místě. Ráda bych se zeptala, co plánuje udělat jako první věc. Moc děkuji a zdraví Radka. Tak to už jste udělali, to jste o tom hovořil. No, divadlo, ale další věc, kterou chceme udělat, tady už je to tom, že divadlo je zachráněno, to bude, ty všechno máme za sebou. Ale například se vrátíme k tomu, a teď nevím, jak na tom bude COVID, ale pokud nám to COVID povolí, tak si myslím, že Kladeňáci se dočkají krásných Vánoc, plnohodnotných, s bezvadným programem, s kluzištěm, s otvíráním, rozsvěcením vánočního stromu. A tak to je ty trhy tam budou? No jasně, úplně v té nejlepší výši, největší kvalitě v podstatě, jakou jsme kdy udělali, jak si pokusím ještě překonat a ten tým holek, který je vedle mě, jak je prostě bezvadné, myslím, že to společně určitě dáme. Právě tam si musím zase přisadit osobní zkušenost. Já když jsem tam byl se podívat na to kluziště, protože tady měla Soňa svnučku tehdy, tak tam to bylo totálně plné, to kluziště, na tom náměstí tam. Takže to bylo velice dobrý počin. Takže bude zase letos. No, bude. Kdy ho tam budete instalovat? No, máte tak už? My to vždycky otevíráme první advent. A první advent. Nevím, jestli nám nevyjde neděle trochu před ten advent. Nicméně ono v kostele potřeba zapálit tu adventní svíčku, ono se tam horkou těžkou s panem vikářem se špatně domluvá zapalovat, jak už ten termín úplně sedí. Tam třeba bylo o tom, že tam byl Janek Ledecký a my jsme spolu otevírali ten vánoční strom, rozsvěcovali vánoční strom, konzerv v kostele. No a tenkrát pan arcijekan Neliba, když tam ten bubeník zabubnoval a on říkal, to ne, to je moc velký křik, to já nedopustím. Tak já jsem se s Jankem Ledeckým říkal, hele, máme průšvih prostě, jako prostě on to nedá. Tak si ty sundal z těch paliček, jako tam takový ty silikony na konci, řekl mu to, no a za chviličku pan arcijekan se tam rozjel, takže pak se bubnovalo veselé dál. Ale ty Vánoce jsou krásné, mají atmosféru a to rozsvěcení toho vánočního stromu. Bude zase na tom show, bude na náměstí a věřím, že bude pěkný. A tak to je věc, kterou připravujeme, která je velká, ale je to jenom proto, aby jsme ty Vánoce, ale přece Kladno je 13. největší město v České republice. A taky musí mít v podstatě ty Vánoce mezi jako na úrovni. Všechny jako v Praze, ale Pražáci jezdili sem na trh, jak je to fajn. A já se těším, že si tam večer na těch trávě s mými přátelami se tam dám skleničku nějakou, sedneme si, podíváme se tam na nějaké vystoupení a tu atmosféru, kdyby ještě padal sníh, tak je to úplně úžasné. Úplně úžasné. Takže uvidíme, potom nám dejte vědět, my se tam přijdeme podívat na rozsvícení stavečku. To určitě budete vědět. Tak další dotaz. Hezký večer, jsem moc ráda, že jste opět primátorem. Držím palce, aby vyšel i senát. Mohu se zeptat, proč se tak moc zdražila najednou voda a odpady a tak dále? Ptá se a děkuje posluchačka Lenka. Voda a odpady se zdražila z jednoho jediného důvodu, protože představenstvo VKM zvedlo cenu vodného a stočného. Takže my dnes máme tu vodu, nebo voda dnes je v Kladně opravdu na hodně, řekněme, že
Podle mě jsme mezi 10 nejdržšími městy. Na druhou stranu je důvod třeba teď, proč tu cenu vody nějakou dobu nezvedat. A já nejsem představenstvo VKM, já jsem byl předseda představenstva VKM, teď nejsem. My to neumíme, cenu vody město neumí ovlivnit. My máme podíl ve VKM, akcionářský, město Kladno má nejvíc, ale samozřejmě o tom rozhoduje představenstvo s dozorčí radou. Snižovat tu cenu dneska už nikdy nikdo nesníží, ale jediné, co udělat, je udržet na stejné úrovni. Co se dá udělat. Tady bylo horší, že tady chlapci zdražili nájemné v městských bytech, což jsme dneska taky teda srovnávali, jsme dávali na třeba za 144 korun na metr čtvereční, jak to je komerční nájemné, jako to platíte 10 tisíc, 12 tisíc a plus náklady, tak to jsme vraceli zpátky, aby ty nájmy se pohybovaly někde kolem těch 80, 90 korun. Přes 90 korun nejde žádný nájem. Zeptám se já teď za chvilku. Ano. Plánujete někdy v budoucnu, protože já předpokládám, že za 2 roky vyhrajete volby znova. A že už jsem tady udělal senátorem, už vyhrál volby znova za 2 roky. No, já jsem o tom přesvědčený. Jo, já děkuji. Takže moje otázka. Plánujete nějaké sociální byty pro ty, neplánujete, pro ty třeba pro začínající rodiny? Ale to úplně nesmysl. No, věci přesně, co to je byt pro startovací byt? No, pro malometrážní, myslím. Ale to není, tak není. Ten dneska je to o tom, že když někdo pracuje, má práci, tak si může vzít hypotéku, cokoliv. Dvě si představit, že řeknete, hele, pojďte tady bydlet, tady vy teď začínáte, jak si tady nastartujete, jak si ten byt vybavte, dejte si ho dohromady. A už jste se dneska jako postavili na nohy, tak šup do většího. Tak jsou přece vyhozený peníze. To neexistuje, to je nějaký slogan sociální demokracie, nebo já nevím. Bylo to velice někdo populární. No, vždycky si někdo přijde, prostě přemýšlí, že je startovací byt, tak mi stojí všechny chlupy na těle nebo vlasy a tak. Dneska si každý může vzít hypotéku, koupit si byt, anebo si ho pronajmout. O bydlení se každý postará, ale aby město mělo startovací byty a řekl, ty už jsi se nastartoval, rozjel a běž do většího, tak to je absolutní nesmysl. Sociální byty jsou myšleny tak, že tady komunita, která se nemůže nějakým způsobem ubytovat nebo nemá byty, ale vy nemáte sociální byt, vy můžete dát nízké nájemné do jakéhokoliv bytu, máte z toho sociální byt, výstavba sociálních bytů. Tady všichni říkají vyloučená lokalita, nakonec vám někdo řekne, udělejte prostě byty, kde by tady ta komunita byla, teď to je plný nesmysl. A dokonce nějaká kvota by je daná státem. No jasně, a tady někde nějaká kvota, že by nějaký město měl sociální byty nechat si a podobně. Já si myslím, že dokud sociální demokracie bude ve vládě, takže tady ty pitominy s proměnutím, že tady takhle hovořím, jak budou přicházet. Jinak startovací jako startovací byt, pane Kapale, to byl termín, který si myslím, že už tady, o něm už se prosím nebudeme bavit. Jasně. Děkuji. Já jenom říkám proto, protože to bylo hodně velký téma některých před 2 lety některých politiků ve městech. Hele, vždycky si to chytne politik, který téměř nic neví, je to o té transparentnosti a o té otevřenosti a ty startovací byty by řekl, že to je jedno z těch naivních hesel. A teda zeptám se jinak, jsou města, která se zbavila skoro celého bytového fondu. To my jsme se nezbavili, my jsme si nechali. Už nebudeme dál prodávat. Přesně tak. Další otázka. Dobrý večer, moc gratuluju panu primátorovi, já ráda bych se zeptala, jestli jeho kandidatura do Senátu neovlivní práci pro město. Každopádně moc gratuluji a přeji hodně štěstí, píše paní Dagmar. Tak o tom jsme hovořili, tak to pro paní Dagmar zopakujte, že je vaše priorita, ale to řeknete vy sám, co já to budu říkat za vás. Ale pak, teď jsem si myslel, že to jde, to zase já. Opakuji, primátor, město je pro mě přednější, probíhám senátní kampaní, když už ji dělám, to bych samozřejmě vyhrát chtěl. Pokusím se to nejlepší zkombinovat pro město a senát, ale město je pro mě prioritou. A kdybych to nešlo skloubit, tak primátor a město je prioritní. Děkuju. Za paní Dagmar. Pane Kapale, jsou samé dámské dotazy dneska, ale no vidíte, protože jste ve videu, tak se asi ženským líbíte. Ale víte, že to je zajímavý co mi teď napadlo, že já jsem se tak hloupě zeptal, že to vypadá, že jsem skoro chtěl, byste mi tohle to řekl, tak to prosím pěkně. Ne, není to pravda. To není pravda. Ne, ale víte, že to je fakt. Většinou nám píšou dotazy muži a teďka většinou ženy. Je to zajímavé. No ale podívejte další a beru to postupně, když jste svědek. Dobrý večer všem, jsme sice volební obvod 18, ale dáváme přednost SPD, která nám umožní referendum a za to jsem jim vděčná. Ludmila Hudcová. Nevím, který je volební okrsek 18. Taky nevím. Ale
je to v pořádku, protože já osobně budu taky volit SPD v krajských volbách, já senátora volit nebudu, protože já nemám na kladně bydliště trvalé, ale do kraje budu volit SPD a to jenom z toho důvodu. Tam kandiduje bývalý náměstek pan Černý za SPD na třetím místě, tuším, ten kandidát. Prosím vás, to bych potřeboval vykroužkovat, protože tam je tak velká neschopnost, že si myslím, Proto jsem to taky říkal. Protože ale to je strašně, že říkám do Eteru vykroužkujte Černýho, protože to je opravdu totální mínus. No, já jsem říkal... Ještě někde jsem viděl, teď se o tom bavíme. Jo, Odeska to má. Postavme kraj na nohy. Ano. A Jirka Stupka s Přemo Mužíkem se sebe o tom týmu, co to s Katkou Přibylou, Lenkou Ruškou, říkali, město už jsme dostali na kolenách, postavíme kraj na nohy. To přišlo vtipný. Já ale říkám, SPD je naším mediálním partnerem, no respektive Svobodný rádio je mediálním partnerem SPD, my nejsme členi SPD. Nemáme se SPD nic společného, protože my podporujeme i další vlastenecké strany. Ale přesto říkám, a říkám to znova i teď, do krajských voleb kroužkujte hlavně číslo 20, protože to je velice schopná paní Jana Pavlisová a tu bych já osobně rád měl v krajském zastupitelstvu, ale bohužel je až na 20. místě. Takže já určitě nebudu kroužkovat číslo 3 pana Černýho. Určitě ho kroužkovat nebudu. Tak, jdeme dál. To je. Cher monsieur, Vladimír Kapal. Zdravím vás a vašeho pana hosta, kladenského primátora Milana Wolfa. Po celou dobu, co vás poslouchám, asi jeden rok, měl jste vždy rozumné a výtečné hosty. Nyní je to poprvé, co s názorem vašeho hosta v zásadě ohledně referenda nemohu souhlasit. Zatímco v západní Evropě je referendum posazováno pozitivně, tak váš host jako jeden z představitelů české administrativy a asi budoucí senátor je proti referendu, tedy proti národu. Buďte tak laskav, pane Kapal, a zeptejte se za mě vašeho hosta, co by za velkou měsíční mzdu jako senátor chtěl jinak udělat pro lid nebo národ, když se již nyní tak důležité vymoženosti vzdává. Jinak vám, vašim spolupracovníkům, přeji krásný večer. Jan Skan. Zopakoval pouze to, co jsem říkal. Není, že se já zříkám referenda, ale jsou témata, které jsou pro referendum a témata, která pro referendum určitě nejsou. A jestliže někdo paušálně mi říká, že chce referendum, tak je to prostě špatně. Já jsem slyšel názor ze členů SPD, že referenda by se v žádném případě nedělali o blbostech. Že by se dělali o zásadních otázkách, které ovlivňují a země. O tom si trošku rozumím. Vy se dovedete představit, že tady při té politické kultuře, tady při tom osazení, o personálích by se nedělali referenda o blbostech. Já doufám, že se ta kultura změní. No, to doufáte marně. Dokud se kultura nezmění, tak v podstatě můj názor se také nezmění. No, já se řídím heslem Dum Spiro Spero. No, to je možný. Ale akorát, že bohužel situace je současná, kultura je taková, personální obsazení je taky takové. A stejně tak, jako se zneužívá čokoliv, tak by... Ale pojďme od toho dál, jsem se jednou vyjádřil, myslím, že nemá co rozebírat. Pane redaktore, i ODS se chová ve věci přijímání migrantů vstřícně. Pokud si všimneme hlasování europoslanců, nebo výkřiku některých poslanců, například Pavla Novotného a podobně. Takže já nevím, jak se chová... Tam chybí otazník, to je tady ano, to těžké, to je v podstatě zkonstatování. Zkonstatování, že přijímáme vstřícně. No to je o tom, že my jsme nehovořili úplně tak, že bychom byli otevřeni jakékoliv migraci, tady pravděpodobně ten, kdo píše, tak je trochu otevřen té migraci. ODS hlasuje. Je to takový, jako trošku napomenutí to, o čem jsme hovořili. No ale já to tady cítím tak, že ODS je se hlasování v Evropském parlamentu. Je to trošku v rozporu a na druhou stranu tam je europoslanec Zahradil, který je proti tomu. Takže oni tam mají nějaký rozdíl. Já nechci řešit to, kdo hlasuje v ODS. A co se týče, co říkáte na toho starostu Prasořepory? No, tak jako takový mediálně velice zdatný, řekl bych, že jako odhad a cit má taky dobrý. To teda musím říct, že jako on jde fakt na komoru. V něčem, ale to vždycky člověk s někým souhlasí, s někým nesouhlasí.
Ale já jsem si četl jeho projevy, který měl na kongresu ODS a tam bych řekl, že ulít, tam přetah nápřeh, tam on vlastně všem řekl, že nejsou úplně tak moudří jako on a že ty mediálně, on je mediálně jakoby na výši. A co jsem tam u mě musím ocenit, takže velká lojalita směrem k předsedovi ODS. To jsem jako od něj nečekal, takže ten kluk umí překvapit. No a nechme to, to je v podstatě jeho práce, já nemám pozitiva, nemám negativa, dívám se, někdy občas se pobavím, někdy teda musím říct, že jako je opravdu výborný, jako je to jako rétor výborný, umí teda trefit a je mu jednou, kdo před ním. A vy mu rozumíte, když mluví? No, já mu rozumím mu, no. A dávejte pozor, pojďme si počkat na tom, jaký bude mít volební výsledek tady po těch 4 letech. To je vysvědčení, který on si sám vystaví. Jinak do funkce starosty ho zvolilo v Řepory 423 lidí. No, to je možný, ale jen... Jakoby si mě, to byl volební výsledek, jasný, do zastupitelstva. Tak to samozřejmě jako není jako nějaká velká masa lidí. Ale v každém už způsobil rozruch a má pravdu, že způsobil větší rozruch než nějaký větší politici. To teda klobouk. Ale to právě proto on to dělá, tohleto samozřejmě, aby byl mediálně známý a aby se na sebe upozornil. No, tak já jsem ho viděl při některých rozhovorech, který byl úplně zásadní a tam, kde ostatní by couvali, tak on držel. Stejně tak souhlasím s váma, že někdy je to úsměvný, ale někdy je to teda na druhou stranu. No, mě musím říct, že no, mě úplně ne. Já řeknu vám hlavně proto, jak prosazuje tu sochu od toho Černýho v Řeporích nechal udělat, nebo památník Vlasovovi, on buď nezná historii, nebo to bude provokace, protože aby dvojnásobným zrádcům nechával stát pomník, když... Pojďte na další otázku, nechme Novotného. Necháme Novotného Novotným. Já ho nemůžu ani cítit. Dobrý večer, pánové. Pane Wolfe, jak se stavíte k výstavě Globusu na Růžovém poli? Pavel Hamous, odkladna. Tak já mě přijde, že jsem na to odpovídal asi 100krát. Globus má územní rozhodnutí, Globus vyroste a pokud tam bude Globus, tak tam bude jenom Globus. Kdyby to bylo na těch majitelích a byl volný územní plán, tak tam máte Lidl vedle Lidlu, Penny, byl tu je to jenom jedna velká zóna, kde by byl obchod vedle obchodu. Takhle je to na třetiny rozděleno, je to udělané velice pěkně, bude tam parková úprava a podobně. Takže tenkrát Kutil si na tom dělal nějaké volební výsledky, jak zastaví Globus, nezastavil vůbec nic a počkejme na to, že ten Globus bude a potom teprve hodnoťme. Fakt je ten... Nejsou to pozemky města Kladna, jsou to pozemky v soukromém vlastnictví. Někdo říkal, že tam nemůže chodit venčit pejsky, já taky nechodím k němu venčit psa na balkon, oni si to oplotí a nemůžete tam mít, to tak je. A oni to chtějí prodat komerčně, že musí to mít nějakou dohodu. Musí tam být bytová výstavba, samozřejmě je to v Americké ulici, kde je jakási pěší zóna, nebo je to obchodní zóna. A ten obchod, ten Globus plno lidí ho chce, plno ho nechce. A když se zeptáte, jestli chcete obchodní dům nebo nechcete, tak samozřejmě přijete na to, že ho nechcete. Tady to. Tak my tady máme telefonát, musíme si vzít sluchátka, aby jsme to slyšeli. Já vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Alena z Brna. Už to stlumím, to rádio. Tak ano, a povídejte. Takže, pane Kapál, vždycky máte perfektní pořady a hosty, ale dneska se mě to nelíbí. Pan Wolf prostě řekne, nebudu se chválit, nebudu si fandit, ale celou první hodinu nedělal nic jiného. Jo, už je velký politik a jestliže řekne, že před tím ubožákem z těch Řeporí klobouk dolů, tak to mě stačí. To je konec. Potom řekne, že referendum ne, protože on sice neřekne přímo, že jsou lidi blbí, jak to říkají někteří politici, ale řekne laici. Jo, laici to nemůžou, to my politici to upečeme a naše partička. Takže dneska se mě to teda opravdu nelíbí, pane Kapal. Děkuju, nashledanou. Nashledanou. Tak samozřejmě, že se nemusí každý host všem lidem líbit, to je celkem rozumné. Normální. To je přesně o tom. Ale já taky mám na referendum i na pana Novotného jiný názor. Já to řeknu znova, on do politiky asi nepatří, ale před kterýma některýma jeho kouskama opravdu klobouk dolů. Tak další otázka je tady písemná. Dobrý večer, pánové, zdraví Honza z Prahy. Prosím, jak se tváříte na kampaně senátorů, kteří slibují do senátu různé parky a podobné věci? Myslím, že funkce senátora a možnosti nejsou jen v parcích. Například zákony
a hájení české tradice. S přáním hezkého večera Honza z Prahy. To já jsem se toho právě bál, tady těch hesel. Je to vidět, že když někdo kandiduje a není v obraze, tak dává hesla, protože chce zaujmout tu lokalitu, v které je. Samozřejmě tady naprosto má pisatel pravdu, že horko těžko senátor zařídí park, to fakt nejde. To jde, protože může komunální politik, možná krajský politik, ale je to neslučitelné. To taky, to taky. S tím se dá než nesouhlasit. Senátory, to taky dá souhlasit. Má, než... Senátor má jiný, jinou práci nebo jiný účel než, než tyhle ty věci. Ale druhá věc, co senátoři můžou ovlivnit, a to je, že mají zákonodárnou moc, to znamená, že mohou navrhovat znění zákonů. Samozřejmě musí to projít s poslaneckou sněmovnou. Myslíte si, že to senátoři využívají, anebo to? Já to nevím. Já to taky Pane Kopala, to nevím. Já to nevím. Já nesleduju účinnost, nesleduju počty, které tam jdou, nic jsem si to nečetl. Já jsem se to díval, protože byl strašně nesmyslný. Tam jsou ty pozměňováky, tam máte třeba ten zákon daný 80krát za sebou, jak jedna věta se tam xkrát mění, má jiný význam. To je taková právničina a nevím, jak se podařilo senátu, kolik se podařilo změnit, kolik se podařilo navrhnout a podobně, opravdu nevím. Tak tady další dotaz. Uráží mě, když nám občanům někdo upírá právo na referendum. Nejsme hloupější než ti, kteří o nás rozhodují. Udivňuje mě názor pana Wolfana Vystrčila i Řeporice, Olga Králová z Dobronína. Takže... No jestli... tak já souhlasím, to taky já to nebudu... Jenom říkám, že pana Vystrčila znám a nemůžu hodnotit podle jedné akce, které udělal. Byť s ní sám nesouhlasím, to tak je a nebudu ho kritizovat. Stejně tak jako pana Novotného. S kterým zrovna tady ta paní přišla za jeden stůl a šli si sednout někam, tak pan Novotný dá takovej kouř, že paní nebude vědět, vůbec nezbude stačit odpovídat. A on ze 70% možná řekne blbosti, ale ze 30% vás opravdu překvapí. Zkuste vnímat jeho slova a nezkuste vnímat jeho projev. Já mi říkám, že ten člověk mi několikrát zaujal, on mi opravdu několikrát zaujal, tak jsem si ho poslechl. Nebudu říkat, že to tak není, protože to tak je. Splnově s ním nesouhlasím. Jeho projev je vulgární, si musím souhlasit vůbec. Na druhou stranu, on když má ten názor, tak si ho tam donese a nechce slyšet to, co si ostatním jako myslí. A on je opravdu samorost, je svébytný a je to osobnost. Ten kluk je osobnost, byť asi do politiky úplně nepatří, tak mě několikrát zaujal a dokonce jsem se i pobavil. Tak já se z toho... jeho projevu nebavím, já mu, jak říkám, nerozumím, protože on strašně drmolí a každý, kdo se trochu zabývá tímhletou prací a on dělal nějakého bulvárního novináře, to znamená, že musel hovořit s lidma, tak by měl projít školením. Přečtěte si jeho projevy, které měl třeba na ODSC, on tam s tím vystupoval, tak si ho přečtěte a tam budete mít odstavce, které v podstatě s tím se nedá než nesouhlasit. Pak jsou tam některé, které vám přijdou za hranou, ale ten jeho projev tam byl, on dokonce byl všel na internetu, on to byl asi nejvýraznější projev na celém tom kongresu. Já jsem se na to díval, sleduji tyhle ty věci. Ono to mediální, když to máte, to je přesně bulvár, že on mi zaujímal bulvár, takže když se budu dívat na bulvár, tak budu mít tenhle ten názor. Na druhou stranu já vidím, jak řeší některé komunální problémy, tam třeba s hernama a podobně, tak ten s ním se naprosto shoduju, jak to řeší, on to řeší teda ještě daleko rychleji, než my na větším městě, takže já říkám, že se s ním shodnu, a to, že je lidem nesympatický, tak já dobře, já jim ho neberu a nebudu říkat, mě taky nesympatický, ať mi volí, prostě já mám tenhle ten názor, který tak mám. A nebudu ho nikterak měnit. Ne, nikdo mi neříká, abys toho měnil. Já zase nebudu přijat ani prostě... Na druhou stranu říkám, že mě osobně ten člověk je nesympatický. A ta paní, když řekla, ona měla trochu pravdu, ta která mluvila s tím moravským slengem, tak hovořila o tom, že lidé jsou hloupí. A já teda musím říct, že tím, že třeba tady vyhrává, ano, tak musím říct, že ten volič opravdu jako v podstatě tam převládá to, co bych úplně nečekal. Jo. Takže tady toho, to je třeba důvod, proč já se bojím referenda. To je třeba ten důvod, protože tady vyhrává Babiš a vyhrává ano. A to je skutečnost, která může úplně zvrátit veškerý chod v tom státě. A jestli my budeme říkat, a když si stoupne to mi okamžitě, řekneme, ale jenom jednoduchý věci. I ta jednoduchá věc může být složitá. Já si nedovedu představit, jak předložit věc, aby byla úplně triviální a všichni tomu rozuměli. A když se o tom budeme bavit, tak málo kdo opravdu ví. Já se pohybuji mezi komunálníma politikama a garantuju vám, že 60% neví a myslí si, že ví. A to tak je. A ty, co jsou dál, tak jsou o to daleko víc vzdálenější.
A dneska, když si možná zeptáte, proč Brexit a proč ano, proč ne, tak vám každý na to odpoví, že na politiku, v restauracích, v hospodách, tam všichni znají téma. Všichni o politice se bavíte, prostě tam najdete to, co potřebujete, vysvětlíte, řeknete, nemusí to být pravda, může to být pravda. Ale referendum, špatně provedené, špatně vysvětlené, může mít nedozírné následky. Ale referendum jako referendum je nástroj, který je správný. On je správný, ale já se ho bojím. Já se ho nebojím v případě, pokud budou rovné podmínky pro obě strany referenda. Pro ano i pro ne. Já si pamatuju, že otázka v referendu při vstupu do Evropské unie, tam bylo napsáno, jste pro vstup České republiky do Evropské unie, ano, ne. Tam musí být jednoduchá otázka, která ale je... Ale vy přece než se rozhodnete, odpovědět. Jestli ano nebo ne, tak musíte mít obrovské vědomosti. Záleží potom na tom, jak se to vysvětlí těm lidem. Tady se vysvětlovalo, že to bude úplně nádherné, že to bude úplně všechno. Já jsem tehdy, pane primátore, varoval lidi, že vstoupíme do něčeho horšího, než byla RVHP. Že nás to bude stát daleko víc peněz. Já jsem hlasoval ne, protože jsem to věděl a to jsem zdaleka netušil, kam se to posune ta Evropská unie. Že se to posíná, že se to posunuje. Pane Kapel, já jsem taky hlasoval ne. Já jsem někdy taky hlasoval, ne? Pamatuju si tenkrát, jsem si potom četl rozhovor, jak Špidle byl se svým synem někde to oslavit a byli někde v nějaký známý pivnici si rád pivo. A to byla taková smutná chvíle, která samozřejmě se mi naprosto prokázala. A to je přesně ta věc, kdy jsem se poprvé zamyslel nad referendem, viděl jsem ho poprvé, někdy se dostávalo do praxe. A jenom říkám, že referendum tak, jak by to bylo naprosto férové, ale je to o tom, že by všichni museli mít nějaké vědomosti, ale oni by ještě museli chtít získat ty vědomosti. A to není o tom, že něco slyšíte. Já když něco slyším, tak to ještě nevím. Já to musím chtít vědět a potom si to musím přečíst, pak to ještě teprve vím. Chybí analytický mozky. Jasně, ale pokud dáte triviální otázku, tak tady pod tou otázkou, to je obrovské množství vědomostí a ho obrovské množství něco si přečíst a vědět. A nezlobte se, to potom je to laické rozhodování a to je laické rozhodování. A já bych se taky rozhodl, taky považuji za laiky. To není, že já jsem ten chytrý, ostatní jsou laici. Ale já jsem taky v mnoha věcech laik. A když se chci rozhodnout, tak musím, než udělám nějaké rozhodnutí, tak nabít hrozně moc vědomostí. A ztrácím tím čas, než se dostanu k nějakému řešení a ne vždy ho ještě udělám správně. Víte, ono tady se jedná především o referendum o vystoupení nebo setrvání v Evropské unii. Český národ o tom diskutuje na sociálních sítích velké ohromné množství lidí a já si myslím, že většina toho národa, většina těch lidí už je v podstatě ve svém nitru rozhodnutá. Jsou lidi, kteří jsou liberálně zaměření nebo neoliberálně a ti by hlasovali, že tady zůstaneme. Jsou lidi, kteří jsou spíš národnostně zaměření a ty by hlasovali, že ne. Já mám totiž strach, pane primátore, z jedné jiné věci. A to, že se to referendum bude, už nám dochází čas, že se to referendum bude tak dlouho odsouvat, až lidi, kteří ty starší vymřou, kteří mají možnost srovnání, jak se žilo a jak se žije. Co nám tady hrozí a co nám tady nehrozí. A z toho já mám strach. No, ty mi dáváte svými slovy za pravdu. Protože ti mladí jsou opravdu už... Vememe ještě poslední telefon, vememe si sluchátko, to černý, a budeme muset končit. Takže dobrý večer, můžeme hovořit. A takhle, teď. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, já mám dotaz na pana Wolfa ohledně toho referenda jednu věc. Pane Wolfe, například velké přílepy si stanovili, že nechtějí přeloužku mezi D7 a D8 v rámci, podle mě bylo docela rozmanipulovaný, protože lidi prostě neměli dostatek informací. A já se zeptám, je toto referendum jakoby platné ohledně této přeložky a na základě toho, že si velké přílepy v referendu odhlasovali, že nechtějí tuhle přeložku, tak se nic stavět nebude, nebo si s tím referendem ohledně této přeložky můžou vytřít všichni pozadí? To je všecko, co by mě docela zajímalo. Dobře, děkujem.
Dobrý den, děkuji. Pokud se jedná o velké přílepy a ti lidé tam bydlí, tak je to úplně jednoznačné, že znají tu problematiku a tady by to mělo být správně, že nechám rozhodnout lidi. Pokud je to v lokalitě, v které bydlím, znám komunikace, znám silnice, tak by to referendum, které tam bylo, nebo jestli se vás někdo zeptal, nebo nevím, jestli to bylo na petiční úrovni, nebo jestli to bylo referendum, nebo tak, jak bylo vyhlášeno, protože referendum samozřejmě má svoje pravidla, tak by podle toho by potom mělo samozřejmě být brán zřetel. Tak to je naprosto plnohodnotné rozhodnutí a jak jste říkal, o tom toaletním papíru, nebo co tam bylo, tak to v žádném případě ne. No, v podstatě to referendum, pokud tam bylo vyhlášeno, tak zákon o obecných Mělo by být dbáno na to tak, jak lidé rozhodli. Ano, přesně tak. To jsou zákony, které jsou obecní. Jste se možná ještě mohli zeptat, jak probíhlo to referendum, protože tam musí být místnosti, většinou se to dává k nějakým volbám. Kvorum a tak dále. Ale když je ta obec menší, tak určité procento těch lidí, tak tam samozřejmě docílí toho, že bude to referendum. Ale pokud se vyžádají ti lidé za nějakým problémem, tak je to naprosto legitimní. Pokud politik vymyslí, že budeme o tom dělat referendum, tak je to trochu někde něco jiného. My se bavíme o to je právě těch tisíc podob. Tady se to nedá říct, že ano nebo ne. Pokud na komunální úrovni, tady přesně jako jsme velké přílepy, tak je to naprosto legitimní, všichni znají problém. Pokud to budeme o evropských uniích a o zákonech a podobně, tak vám garantuju, že to je ten laický přístup. Když to tady ve velkých přílepech, to není laický přístup, tady je to erudovaný přístup těch občanů, co tam bydlí. A to je velký problém. Tady říkám ano a je to skvělé. A pokud to referendum splnilo všechny atributy, které říkal zákon, já musím respektovat, tak se musí respektovat. Těch lidí, oni vědí, proč tam bydlí. Přesně tak se musí respektovat. Jsme na ně a je to velice jednoduché rozhodnutí. Tak a úplně poslední tady jenom příspěvek, to ani není dotaz. Dobrý večer, jak jsem psal včera, je dobře, že svobodné rádio je opravdu jediné necenzurované rádio. Většina lidí si udělá obrázek sama a ti jsou dnes mnohem dále, než byli u referenda do EU. Zdraví Petr z Dětkase. Protože ano, my tady dáváme prostor všem lidem, slušným lidem, takhle to řeknu, i když mají jiný názor, než třeba razíme zrovna my, protože se domníváme ve Svobodném rádiu, že u nás má právo si svůj názor říci každý slušný člověk a pan primátor Wolf slušným člověkem je. Já jsem rád, že tady byl. Tak já bych vám poděkoval, že jste si na nás udělal čas, protože už máme počase. Já vám děkuji za pozvání. Děkuji za to. Já jsem rád, že jsem tady byl. Děkuji moc. Já se potom vozu ještě po senátních volbách, kdybych si chtěl popovídat o tom, jak to dopadlo, jak se dopadl v těch senátních volbách. A hlavně bych rád, kdybyste sebou vzal Honzu Kravku. To si myslím, že se určitě můžeme. Abychom se popovídali o tom plánu jako šéfa divadla, co chce tam budoucnu dělat. Já myslím, že už dramplán mý bude, že to bude velice zajímavé. Ještě vám děkuji za pozvání a všem přeju příjemný večer. Takže vážení přátelé, to bylo povídání s opětovným primátorem města Kladna, panem Milanem Wolfem. No a my si teď pustíme nějakou písničku a tím předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno a přejeme vám dobrou noc.